Dobrý večer, fanoušci a posluchači PD, já vás tady vítám u dalšího, tentokrát již 22. podcastu. A dneska, protože máme, když vynecháme BlizzCon takové informační sucho, tak jsme zvolili takové, řekněme, hodně agresivně zaměřené téma a dáme si Diablovku versus MMOčko, jinými slovy akční RPG versus masivní online RPG styl. Na to tady mám svého věrného společníka Zakata. Čau všichni. A jako hosta dneska máme hráče jménem Riko. Čau. Tak já myslím, že po představení se to můžeme všichni směle pustit. A začneme věci, která v dnešní době je dost do očí bíjící a v Diablu hodně teďka probíraná u nás na foru. Je tam dokonce o tom topik udělaný a tím je levelení postavy. Takže dáme si levelení postavy jako takové, jak dlouho trvá dostat postavu na maximální level v Diablovce a jak dlouho to trvá v MMOčku. Jako příklad tady vlastně budeme brát vždycky Diablo versus WoWko, eventuálně zabrousíme do Lineage, kdyby jsme potřebovali, ale v celkově ty dvě hry budeme brát jakoby bernou minci. Takže bavíme se o tom, co je, kde je rychlejší expení, jakým způsobem se to dělá a co je lepší. A budeme se bavit i o normálním klasickém progresu i o power levelingu. Tak já bych začal tady u tohle tématu asi tím, že co já mám jakoby zkušenosti, tak teďka na foru se objevilo, že v Diablu se dá dostat na stejný paragon asi za 39 hodin, což je podle mě dost hardcore a hodně to ukazuje o tom, že ta hra je dost nevyvážená. Jinak kdyby někdo nevěděl, jak to dělá přes farmu Decaying Crypty v prvním aktu. A co jsem si zjišťoval, tak ve WoWku se jde dostat na 80. level, když se dělal 80, tak se to šlo za nějaké asi 14 hodin. Takže počítám, že do těch 20 hodin by to mělo dostat se člověk na 90. Tuším, že se o to snažil Etin. Jinak při klasickém progresu, když to procházíte, tak v Diablu, co já vím, tak se dá dostat při normálně takovým běžným hraním v průměru 3-4 hodiny na jednu obtížnost, až asi 12 hodin. Když nějak extra nespěcháte, tak jste zhruba na 60. A ve WoWku tam jsem se ještě nejvyšší postel nedostal, takže level nedostal, takže poprosím kluky za KT. No tak ve WoWku tam si myslím, že to hodně delší. Určitě teď existuje spousta vylepšení, které ti tu cestu trochu ulehčí. Ono, když máš už nějaký level na maxu, tak si pak můžeš koupit takové speciální věci a ty ti boostujou XP o dost. No a hodně se to dělá tak, že se chodí furt dokola dungeony a určitě to tak z 10 násobíš tu rychlost, než kdybys to procházel normálně, to WoWko. Ale furt je to delší, tam není takový prostor pro to vypower levelovat to, jako se to dá dělat v Diablu. V tom WoWku je to delší, tak je tam víc levelů, vlastně ne díky těm paragonům, ale není tam prostor pro to, aby ti ty hráči ostatní pomohli takovým způsobem, že tě vytahá, já nevím, třeba za 2-3 dny na ten maximální level. Musíš se taky snažit dost sám, a nebo když ti pomáhají ty ostatní, tak taky máš nějaký bonusy, ale není to tak znatelný. Takže v tomhle tomto Diablo je určitě rychlejší a je to asi i docela logický. Ono obecně ty single player hry, dejme tomu, že Diablo je, není MMOčko, tak řekneme single player hra, i když s hodně silnýma prvkama multiplayerů, tak tam není kladený až takovej důraz na ty endgamey, to spíš trend z poslední doby, že ta hra by měla ti vydržet co nejdíl, abys to hrál, už jenom kvůli tomu, že v Diablu platíš ty poplatky, takže ti to tam musí udržet. A to levelování, už taky se snažili hodně ty vývojáři postupem času, jak se WoWko vyvíjelo, tak furt zatraktivňovat, aby ta cesta na ten maximální level nebyla jenom o tom rychle to vylevlit, ale aby ti to bavilo to expení, aby ti bavilo procházet ten příběh. No a to Diablo, tam se spíš prhaje prostě na to farmení těch itemů o něco víc, endgameových o něco víc než ve WoWku, takže to expení tam člověk spláchne rychlejc. No ještě teda konkrétně máš nějaký příklad, já se teďka vybavuju, že myslím Redy mi říkal, že dostal postavu na maximální level za asi 5 dní jakoby čistýho herního času zhruba, což je jakoby oproti Diablu dost velký rozdíl, tam to je sfokus za nějakých 12-14 hodin, když jakoby nějak nespěcháte a doma jdete a nepoužíváte nějaký extra jakoby rychlej způsob, stejně jako třeba v tom WoWku, když nechodíte vyloženě jenom dungeony, ale je to prostě občas dungeon, občas prostě příběh, jak se vám chce, tak je prostě příjemný nenátlakovým stylem.
Jak dlouho jsi exploit tu první postavu ve WoWku, pamatuješ si to? Tak to už je nějaká doba, takže úplně přesně nevím. A hlavně jak vycházely datadisky, tak se mi vždycky o ty levely to zvýšilo a celkový čas teda nejde úplně upřesnit, ale můžu říct, že když vyšel třeba datadisk a posunul se hranice levelová ze 70 na 80, tak lidi to, který byli první na serveru s maximálním levelem, tak to zdávali třeba za 13 hodin, takový ty top, který to měli už trochu najetý třeba z bety, nebo věděli co a jak mají dělat, tak to dali třeba za 13 hodin a já jsem to expil, já nevím, třeba 4-5 dní. Dost jako aktivního hraní, takže neřeknu přesně hodiny, ale 5 dní nebo 6 dní oproti těm lidem, co to dali za 13 hodin, no. Tak tady je takový porovnání trochu. Takový běžný hráč to za týden udělá, udělal to zvýšení těch 10 levelů. Takže se dá, dejme tomu říct, že tam ty levely předtím by si díky tomu už ulehčování díky těm lepším věcem, který si mohl přesunout na tu novou postavu, tak by si dělal taky těch 7 dní, takže dohromady 14 dní, no. A ještě teda trochu zabral si mě předpokladama do datadisku k Diablu, když vezmeme teďka vlastně, že se nám to zvedne z 60 na 70, tak jaký máš odhad, nebo to pak bude otázka na Rika, jaký máte odhad, že bude trvat dostat se z 60 na 70? Já tipuju, že tak za 2-3 hoďky to máme sfouklý. A to možná ještě hodně nadsazuju. Zakaté? No, těžko říct, ale taky si myslím, že ten nějaká ta cesta pro určitý lidi tam bude hned jasná, že to prostě napálej, že to budou mít za ty 3 hoďky hotový. Ale o svůj osobní postup odhaduju tak na den hraní, no. OK, tak a teďka Riko, co k tomu máš ještě ty? K levelování. No, tak já asi nic, protože Zakat to vystihl úplně přesně, no. Cca. Dobře, a jaký je tvůj odhad, že se dostaneš 60 na 70 s tvým Vičem? S Diablu? mým Vičem, no tak nevím, no, protože to bude nový akt a chci to všechno projít, tak vlastně počítám třeba 4-5 hodin, no, cca. Chci si to prostě taky trochu užít. To je fakt, no jsem moc nepřemýšlel, no, že to chtěl si pratat, aby bylo co nejrychleji na 70, abych mohl machrovat a pak si to asi půjdu projít hezky v klidu. Tak jo, a uděláme nějaké hodnocení. Rozdělíme se to tak, že vezmeme jakoby normální progres, co je pro vás lepší. Tak, Riko, je pro tebe lepší normální progres, který je prostě fakt jako zdlouhavý, jak je prostě ve WoWku, nebo takový relativně rychlej, jak je v Diablu, na ten maximální level? Asi to Diablo bych jako řekl. Přece jenom je to jako takový rychlejší, že jo, nemusíš tam moc jako myslet, tak vlastně pro mě je to takový jako lehčí. Zakaté? Tak nabízí se taky pro mě říct Diablo, protože vždycky se těším u každé onlineovky nebo u každé hry, až budu mít to dobrý, až budu moc farmit ten endgame content. Ale je to hlavně kvůli tomu, že ty hry moc nenabízejí už atraktivní něco atraktivního na té cestě toho expení právě. Vovko se o to jako dost pokoušelo, ale není to ještě přesně úplně tak vypilovaný, nebo jak já bych považoval za dobře udělaný. Takže takový pro mě, radši bych měl to zdlouhavější expení, ale musí to být fakt zábava, takže spíš to zdlouhavější, protože taky se mi líbí, když přijde nový hráč do hry a já už mám něco, na čem jsem musel pracovat, jo? Že mám třeba vyšší level o 30 a není to jen tak, že on mě za 2 dny dožene. Což je třeba zrovna v tom Lineage docela problém vyexpit na maximální level. To je fakt jako běh na dlouhou trať, i když je tam spousta možností na power leveling, tak i tak je to strašně na dlouho. Takže spíš se přikláním na tu stranu toho zdlouhavějšího. OK, a já osobně jsem taky pro zdlouhavější, protože už jsem někde v podcastu nebo v SL-ku říkal, že nejvíc na RPGčkách baví si tunit postavičku, furt tu oblíkat, převlíkat a podobně, a to mi právě ten dlouhý progres umožňuje. Jo, proto třeba hrávám i v Diablu to, že na začátku stávám prostě na MP10, aby jsem si ten gear craftoval, nepoužívám AHčko a podobně, a abych se prostě co nejvíc postavičku převlíkal, viděl jsem ty postupný, jakoby
zvedání toho gíru, takže za mě taky asi dlouhý progres, takže tohle tom bohužel dávám hlas MMOčku. Byť jsem zarytý diablista, ale tohle mě fakt na Diablu chybí, no, že ten progres takový pomalej. Tak a teďka si vezmeme ještě power leveling. Většina z nás má zkušenosti spíš z Diabla, z Vovka já vám můžu říct zhruba, jak se to dělá, co jsem si o tom četl. Jak to dělal konkrétně Etin, fungovalo to tím způsobem, jste si prostě vzali postavu, kterou se chtěli vylevlit, ta vám proběhla dungeon, vohitovala moby, aby dostala XP a parta na nejvyšších levelech to prostě zabila. A tímhle tím způsobem vlastně jakoby natvrdo tahali postavu z jedničky až tenkrát na 80. level, jak jsem na začátku zmiňoval. Ať máte srovnání, a bylo to zhruba cesta nějakých 12 nebo 14 hodin, teďka si přesně pamatuju toto číslo, ale jakoby hodně, hodně krátký čas. A předpokládám, že takhle by to mělo fungovat i dál na tu 90. A v Diablu to je všem jasný, že nasadíte prostě XPC set, vezmete si partu, ta vás protahuje a jak říkal Riko, zhruba za hočku, hočku a půl, záleží jak je ta parta efektivně, jak je sehraná, tak jste prostě schopni být na max levelu. Tak co je pro vás jakoby tady z tohohle power levelingu zajímavější? Riko? No tak, no, já si myslím jako, že každý má takový to svoje plus i minus, ale pokud jakoby spěcháš, tak je lepší Diablo vlastně, že jo, protože to máš opravdu za hodinu hotový, že z té jedničky na tu 60 to máš opravdu strašně rychle a když máš ještě Hellfire Ring a Leoric Signet MP10, tak vlastně to letí jak prase nahoru. Tak já bych dal asi taky Diablo, protože je to fakt takový jako svíž, jako rychlejší je to, no. Mám rád jako rychlý akce, no, takový. OK, tak Zakate? No, tak v Diablu je to určitě rychlejší, to jako bez zesporu, ale já nemám rád osobně power leveling, jako nevadí mi někomu pomáhat, pokud mu to nekazí hru, ale mě to spíš kazí ten zážitek, když mě někdo takhle protahuje a rychle mě vyxp a i když dělám nějakou třeba 10. postavu, tak si prostě tak chci mít pocit, že jsem si jako zasloužil to vytrénování té postavy, že jsem to zvládnul, ať už třeba hlavně dvojnásob na hardcore, takže nevím, jestli to úplně objektivně můžu posoudit, ale ten power leveling určitě v Diablu rychlejší, ale obecně jako ho fakt nemám rád a nepoužívám ho pro sebe. Takže Diablo. Diablo, no. OK, no a za mě taky Diablo, protože já power leveling používám jenom z toho důvodu, že potřebuji dostat postavu z nějakého důvodu na 60, ať už, že potřebuji věšák na gear, anebo že prostě mi nějaká ripla a nebaví mě se s tím drbat, protože ten progres přes ty tři obtížnosti je fakt otravný, díky bohu, že to oddělají, takže za mě jednoznačně Diablo. Taky. Tak, pojďme dál. Další téma tady máme rozsáhlost světa jako takovýho. Tady se nabízí varianta několik kontinentů, co je ve WoWku, versus několik relativně hodně malých aktů. Tak, tady necháme mluvit Rika na začátek. Takže WoWko, když to budu teda brát vlastně Pandárii, tak je to vlastně mnohonásobně větší a hráči, kteří to vlastně hrají, tak vlastně mě dají i za pravdu, že opravdu ten svět je vlastně obrovský, takže vlastně to Diablo 3 je proti tomu takový prťavoučky, no, takže jakoby v tom WoWku se víc vyřádíš, že jo, jakoby máš tam více questů, více NPC a tak, no, prostě máš tam jako svobodu takovou strašnou v tom WoWku, než vlastně v tom Diablu. OK, Zakate, co k tomu máš ty? Tak v tom WoWku je to opravdu otevřený svět a je to pochopitelný kvůli tomu, že MMOčko, tam se to tak nějak očekává v té Diablovce. Tam je jasný, že to nebude tak takový, ale už jenom z toho třeba, jak se bere pohled na tu postavu, tak ve WoWku si to můžeš různě natáčet, přibližovat a když stojíš na nějakých těch pláních, nebo třeba v Barents, nebo někde na Grandu, teď tam jsou ty lítající ostrovy ve vzduchu a podíváš se do té krajiny a máš pohled do dálky na horizont, jak to je ještě v mlze v dálce a prozkoumáváš to a máš pocit, že jsi fakt v nějakém světě. A když to v tom Diablu vidíš ze zhora, máš pohled na celou tu oblast pomalu, nebo ne na celou, to je asi přehnaný, ale přeběhneš fieldy za 10 vteřin, když máš movement speed, jako z jednoho konce na druhej. A ta atmosféra je tam tím trochu trpí. A chápu, že taky by
asi nebylo úplně technicky možný pro to, aby to pak mohli lidi hrát na víc kompech, na starších kompech, kdyby ty lokace nebyly propojený těma portálama takovýma nebo bránama, ale byly by, bylo by to takový jednolitý, procházel bys plynule z města, by si vyšel do nějakého přímo do lesa, ale nebyl by tam loading screen. A to na mě působí tak špatně, ale chápu, že v tom Diablu je to udělaný. A to se mi právě líbí na tom WoWku nebo na jiných MMOček, že vyjdeš z nějakého města nebo a přijdeš, vrhne tě to do té krajiny s těma monstrama a se vším, nebo pojdeš dál a přesuneš se přes nějaký spektrum v ty spoušť třeba přes nějaký hory do lesa, takhle to jakoby pěkně plynule jde. A v tom Diablu tě to hází z jednoho místa na druhé, no, takže si úplně nemůžeš jako nějak spojit dohromady třeba akt 1, akt 2, akt 3. Ani mě nikdy nenapadlo zjišťovat, kde to na té mapě je diablovský, nebo kde to v tom světě se to nachází ty města, nebo jak je to daleko vůbec, co ta postava musela mezi tím ujít, jakou oblast projít, tak to vůbec jako nějak nevnímám, nebo trochu mi to tam chybí. Takže WoWko tady v tom, no, je lepší. OK, jako nocení se ještě dostaneme. Za mě teda, já souhlasím teď o tom docela dost se Zakatem, protože v Diablu mi hodně, já si mi se třeba hrozně líbí, když jdete z Lelric Manor dolů do Hells of Agony a vidíte jakoby dolů ten pohled na tu maličkou katedrálu a říkáte si, jo, tam dole jsem stál, asi jsem ušel nějakou prostě cestu navrch na ty Lelricovy pláně a podobně a hrozně bych tam chtěl nějaký prostě aspoň nějakým způsobem tam ta prostě náhled na tu mapu nebo něco, aby člověk věděl, jako kde se nachází, jako jenom víc než v těch obyčejných maličkých mapách, co v Diablu jsou, abyste, jak říkala Zaka, prostě viděli, odkud kam jste prošli, na co jsem se třeba díval, že jo, protože mapy jakoby světa Sanctuary jdou krásně sehnat na internetu, můžete se podívat, které města ležijou, ale fakt by to chtěl nějakým způsobem tomu hráči víc přiblížit, jo, sice zase jakoby není to trend action RPGčka jako takovýho, takže z toho té hry úplně moc nehodí, ale třeba ten pohled jakoby dolů na tu krajinu se mi hrozně líbí. A stejně tak bych prostě chtěl u té katedrály se zvednout a podívat se prostě nahoru a vidět tam prostě ten Lelric Manor, jak tam stojí. To by bylo prostě hrozně super. A v tomhle se mi právě zase moc líbí WoWko, že tam, jak říkal Zaka, prostě vyjdeš ven, všechno hezky vidíš, prostě máš prostě velikánský ucelený svět, tady prostě některé ty scénáře jsou fakt nádherné, když tam člověk třeba prolítává nebo podobně, říká si vůbec, koho to napadlo, mají jakoby fakt super feeling, ale zase jakoby to nemá třeba takový feeling, jako mají nějaké takové ty pekelné místa v Diablu a podobně. Je to zase daň za to, že ten svět je prostě otevřený a jakoby máš pocit, že tam můžeš někam utéct, což naopak v Diablu nemáš, jsi prostě loknutý v nějaké lokaci. A přímočarost. Přímočarost, přesně tak. Takže v tomto jako by za mě. Tak, teďka půjdem k hodnocení, takže Riko, rozsáhlost versus akty, malý. Tak, teda za mě určitě WoWko, protože mám hrát obrovské jako mapy, no, jako takhle. Takže vlastně rozsáhlost určitě za mě. OK. Zakate? Určitě WoWko nebo obecně MMOčka, ale je potřeba zdůraznit, že Diablo tady má velký handicap, už jenom kvůli tomu, že to prostě MMOčko není. OK. A za mě, tady jsem hodně na váškách, mně se líbí oba dva styly, tady jakoby těžko vybrat, ale asi taky budu hlasovat pro MMOčko. Přece jenom ten pocit tam z toho trošku lepší, přece jenom, že tam je toho víc na to zkoumání než v tom Diablu, když ho projdete. Takže bohužel taky MMOčko. Tak, pojďme dál. Tady moje oblíbené téma. Frustrace z nenacházení lokací versus všechno máte pod nosem. Hodněkrát se mi v MMOčku stalo, nejenom ta ve WoWku i v jiným, že prostě jsem měl quest a prostě nebyl jsem schopný zjistit za A vůbec, co tam mám dělat. Protože jsem prostě byl na tom fleku, kde mi to označovalo, prostě jsem tam pobíhal, plaval, hledal jsem prostě něco, co tam jakoby reagovalo. A naopak v Diable to máte tak, že prostě vás všude na mapě vedou, prostě kolečka, šipky, jo, prostě všude vidíte přesně kam máte dojít, všechno máte pod nosem, ještě vám to blikne. Takže ve vás taková prostě jakoby jednoduchost, akčního RPGčka proti, řekněme, relativní složitosti MMOčka, jako má WoWko. Tak, Riko? Takže v tom Diablu 3 je to pravda, že vás to vede jako přímo, takže vlastně vidíte, kam se půjde a vlastně ještě to máte vpravo i
napsaný. Ve Vovku to je sice taky tak, ale občas mě to tam taky, no, jakoby chybí, kam to má mít. To je jako pravda, no. Ale v tom Vovku oni tam jako takhle, tam je i trochu třeba takový bug, že oni ten quest předělají, ale nechají tam ještě starý jakoby místa, takže vlastně ono to i často nesouhlasí. A pokud jdeš jako do dungeonu, tak se ti to taky vlastně neukáže. Ukáže se ti to až jakoby v tom dungeonu, až seš jakoby přímo v něm, co tam máš udělat. Takže za mě je Diablo v tomhletom trochu jakoby lepší, no. Jakože víš už, kam půjdeš. Zakaté? No, tak v Diablu, tam máš fixní pohled na tu postavu, jak jsem říkal, je to o tom, že prostě někam přijdeš a přímo vidíš na mapě, kde to máš, dojdeš tam a tu na to místo. A nemáš moc možností, kam by se ten předmět nebo monstrum mohlo schovat, nebo nějakým způsobem popoběhnout někam dál, aby se ho nemohl rychle najít. Když to nebudu teď mluvit jenom o WoWku, ale obecně v těch MMOčkách, tak je to taky tím, tam ten 3D svět působí trochu víc na toho člověka. Přijde někam třeba a teď má quest, ukazuje to na minimapě, tak tam přijde. A teď je na nějaký pláni, kousek je les, kousek jsou nějaký hory. A teď jako co? A teď je na tom místě a má tam zabít nějaký monstra. A teď je nevidí a běhá tam půl hodiny a pak zjistí, že když pojde kousek doprava, tak tam je vstup do dungeonu a musí to projít tam, kde stál, akorát je to opatro jedno podzemí. Takže to vlastně nahoře neviděl, ale tu šipku mu to neukazovalo k tomu vchodu do dungeonu, což se jako někdy stává v těch hrách. No a nebo to můžeš mít třeba nad sebou, že jo, musíš někam vyskákat. Hodně se používá možnost skákání třeba v těch MMOčkách a to v Diablu není. Takže už jenom kvůli tady tý, kteří jsou featureci nebo mechanice, že můžeš vůbec skákat někam, tak strašně rozšiřuje možnosti, kam umístit ty nějaký questy nebo nějaké místa, kde můžeš ty moby zabíjet. OK, a za mě já k tomu řeknu, že jak jsem vlastně začal zmínil, že fakt jsem docela frustrovaný z některých těch lokací, že prostě člověk nemůže najít, jak říká zakaz, že to prostě tam vidíš na mapě, že tady máš quest, buď to si vzít nebo ho splnit prostě, a na tom místě stojíš a prostě teď stojíš na skále. A když se nic tam není, tak potom musíš dát vchod do nějaké jeskyně, nebo naopak stojíš v nějakém městě, který má XYZ pater a musíš najít to zatracený pater, ve kterým to je a podobně. Naopak v Diablu prostě to všechno krásně navádí. Takže tak jsem to říkal na začátku. Pojďme teda k hodnocení, tady k tomu asi není nic moc víc co říct. Za mě osobně tohle tom vede Diablo, protože fakt mě vytáčí, totálně vytáčí, prostě nemůžu něco najít a chodím potom po té mapě jak idiot a nemůžu to trefit. A pak zjistím, že to byl nějaký malinkatý šnek schovaný dole pod kamenem, kterého jsem měl najít a obrat do ulitu. Takže jako v tohle tom jako MMOčko ne. A ať mám rád rozsáhlost, tak tohle tom jako hodně vytáčí a dávám tady hlas prostě Diablovce. Tak, Zakaté? Já taky Diablovce, myslím, že to oživí hodně, když přijdou to třeba questy, vyčistí nějaký dungeon od monster, tak musíš ho projít celý, všechny monstra vyzabít, takže se tam třeba na chvíli ztratíš, protože musíš prozkoumat nějaký růžek uličky, který si vynechal, ale to ještě v rámci toho, že to najdeš relativně rychle a to mi tak nějak vyhovuje, takže Diablo. OK. Teď k tomu se ještě, než pustím Rika ke slovo na hodnocení, tak se vrátím do Diabla 2 na minutku, do prvního aktu, do toho questu, co s ním vymlátit. Permanentně se mi stávalo, že nějaký přibeblej falem byl schovaný za šutrem a nebyl vidět a já jsem ho zapomněl. A pak jsem se vrátil přes celou mapu, abych ho zabil a mohl jsem dostat odměnu za quest. Jo, takže to, na to se úplně těším do té trojky a doufám, že to vyřešil nějak inteligentně. Tak, Riko, za tebe. Takže WoWko má sice krásné questy, jo, a jsou jako teda opravdu udělaný nádherně, ale Diablo v tomhle to má opravdu prostě vedení, protože že jo, jak už říkal Zakat, opravdu vlastně vidíš, kam půjdeš, nemusíš jakoby se nějak snažit, že jo, extra a hledat třeba nějakýho šneka mezi těma kamenama a tak, no, takže vlastně Diablo vítězí, no, tady asi, tady v tomhle tom podle mě. Dobře, tak jdeme dál. Na tady máme kooperaci. Takže v Diablu to je jednoduše prostě hraní v partě a ve WoWku to je hraní jakoby taky v nějaké partě, jestli to je dungeon nebo vyloženě guildovej raid. Tak k tomuhle nechám Zakata začít.
Tak ve WoWku nebo vlastně ve MMOčkách je to komplexnější tady to. Ta parta musí mít většinou nějaký setup v MMOčku, aby vůbec raid nebo dungeon nějaký těžší zvládla projít. A což v Diablu si můžete, už jenom tou flexibilitou obtížností si můžete nastavit tak, abyste to procházeli v jednom a vůbec tu partu nepotřebovali. Což je dobře, protože je to hlavně o tom, abyste si mohli zahrát v klidu sami, aniž byste se museli jakkoliv zapojovat do té komunity. Spousta hráčů, kteří to takhle mají, kteří chtějí hrát sami a třeba vůbec nehrát v partě nebo jednou za měsíc a ještě to moc nebaví, takže pro ně je to úplně ideální. V tom MMOčku je taky spousta třeba možností, když jsem se setkal s tím, kdy si můžete najmout dokonce místo těch spoluhráčů. Dungeon je třeba pro 5 lidí a vy hrajete sám, tak si najmete takový NPCčka, 4 k vám, který vám pomáhají. A jdete s nima ten dungeon a není nemusíte s žádnýma jinýma lidma. Ale furt je tam zachovaná nějaká ta struktura party, kdy ta parta potřebuje mít nějaký schopnosti, aby to zvládla projít. A ty NPCčka většinou s tou umělou inteligencí nejsou až tak odladěný, aby to byla zábava, spíš je to docela frustrace někdy, když se, já nevím, nějaký někdo, kdo má léčit tu skupinu, někde zasekne za nějakým právě shooterem a není schopnej se dostat za něj a pokračovat v tom souboji. Takže to trochu trpí tady ta mechanika, no ale zase jsem taky zažil spoustu hráčů na publiku hodně ve WoWku a v jiných hrách, že ani ty hráči nejsou úplně takový skilleři, jakože dost často se stane, že to tam někdo zkazí ještě víc, než to NPCčko zaseknutý. Takže to není moc výjimka. A obecně se dá říct, že ve WoWku nebo v těch MMOčkách to hráče víc nutí hrát tu partu, aby si tu hru na 100% užil. Dovolím si říct, že nemůžete projít 100% obsahu hry, pokud se nezačleníte do nějaký komunity. A v Diablu oproti tomu můžete rok hrát sami to Diablo, projít všecko a ani vás třeba nenapadne, že byste chtěli hrát s někým jiným, protože vás baví vaše tempo, váš styl hraní a nechcete se přizpůsobovat dalším hráčům. Svatá pravda. OK, tak Riko, co k tomu máš ty? Vezmi třeba raidy, ty se vůbec nezmínili. Tak vlastně WoWko má tady v tom takovou výhodu, protože už tu je 9 let a trochu, takže přece jenom mají tam nějaký dungeony, ty jsou pro 5 lidí a mají tam taky raidy, které jsou pro 25 nebo 10, kdysi bývaly i pro 40 lidí a opravdu si prostě v tom WoWku musel sehnat nějakou partu, když je to třeba ta 25, tak vlastně potřebuješ třeba 2 až 3 tanky, 7 healerů nebo 6, no pak už klidně i 5 a zbytek prostě DPSka, takže vlastně musíš udělat něco pro to, aby si mohl jít ten raid, zabiješ tam vlastně nějakýho bose a vlastně z toho máš nějaký ten loot a máš jakoby z toho radost. To je pěkný. Diablo 3 zase není MMO, je to vlastně RPGčko, akční, takže můžeš ho jít klidně i sám, což je třeba taky výhoda, třeba i pro mě, protože rád hraju sám a za svýho Witche mám vlastně i build na to a když se mi tam třeba připojí Frost Wizard, tak mám trochu problémy. Takže obecně si myslím, jakože každá z těch dvou her má takový to svoje plus i to svý minus. No. Ale zase jako výhoda je ve WoWku, že ten raid, pokud je teda obrovský a je tam progres, tak ho třeba progresujete i týdny. No, tak týdny ne, ale dny určitě, že jo, když je to nějaká novinka a nemáte ten gear. Takže asi takhle. V nějakých předchozích verzích bych se nebál říct týdny klidně. Ano, no, pochopitelně na Xramas, že jo, starý raid, myslím teda ještě 40 men, který už je teda předělaný, tak vlastně byl to jeden z těch nejhorších vůbec a u nás na DTčku ho dali snad jenom
Black Division, co jsem slyšel, jinak asi nikdo, protože to bylo opravdu maso. Takže asi takhle. Za mě k té kooperaci, ještě vezmu to, co se jakoby nezmínilo, třeba v tom Diablo, kdy jste v partě ve čtyřech lidech a všichni čtyři, nebo všichni tři vlastně, co máte v partě, vám poripujou, tak v zásadě vy jste schopní úplně bez problémů přežít, protože vlastně máte postavený build, nebo jste prostě ty postavy jsou udělané tak, že jsou prostě schopní přežít sami v té lokaci, být ty mobové jsou hodně těžší, ale máte vesměs jakoby větší problém, což v tom MMOčku jsem si všiml, je docela velký problém, jako vám prostě zařve tank nebo něco posere healer, tak prostě pokud se DPS, tak máte hodně velký problém i v obráceně. Pokud prostě zemřou DPS, ten tak má velikánské problémy, protože to prostě nedává a může ta potvora prostě se svačit. Záleží taky, hele, kde on chcípne. Je-li to ten větší raid a chcípnou ti tam dva lidi, neřeší se to, že jo? Když tak je vlastně ještě můžeš hned trestnout. Myslím, třikrát se může v těch. Jo, je to tam nějak, ale jakoby celkově jako máš větší kontrol nad tou hrou, podle mě jakoby v tom akčním RPGčku. Takže v Diablu vlastně já, no. Nemáš jakoby role, že jo? Nikdo tam jakoby není healer, protože healy máš svoje, popřípadě máš Health Globe, který už vlastně teďka vyhiluje všechny, takže aj tvé miniony. Tank tam jakoby sice je, ale nemá tam jakoby takový to agro, to jak máš ve WoWku, a DPSka tam jste de facto všichni, že jo? Takže vlastně rezisty máte všichni, kryty máte všichni, damage máte všichni pěknou, jo? Takže no, de facto to... Diablo je takový trochu jiný, no. K tomu se pak dostaneme, to budeme tak jako další bod tady tohleto, ale celkově jako v té kooperaci, o čem vlastně ten bod hlavně byl, tam jakoby, když se nad tím zamyslím, tak ta kooperace se mi víc líbí v tom Diable, nebo tam nic. Kooperace jako taková, pokud funguje, tak je lepší v MMOčku, protože každý jakoby má nějakou tu svou roli a když se dobře domluví, jak to pěkně funguje, a zase naopak v tom Diable to je takový, že jsi schopný prostě přežít v jakékoliv situaci. Tak pojďme k hodnocení, tak začnu já. Mně se osobně víc líbí. Tady se to tak, takový jakoby dost složitý, jak jsem řekl před chvíličkou, prostě pokud je ta parta sehraná, tak je ta kooperace super a je lepší v tom MMOčku. Pokud ta parta není sehraná, tak v MMOčku máte velký problém většinou, pokud tam máte nějakého nuba v partě. A naopak v vašem RPG, pokud jste sehraní, tak je to jenom takový jakoby bonus navíc, ale i když nejste, tak prostě ta parta může v pohodě fungovat. Takže v tomhletom mi to přijde lepší, o trošičku vede asi Diablovka. Takže dávám hlas Diablu v tomhletom. Tak, Riko? Tak já nevím, protože já to mám tak 50-50, ale ty ses vlastně ptal vlastně co-op jako takovej. Jako takovej, kde se líp spolupracuje celkově? Kde se líp spolupracuje, záleží opravdu jak kde, no, ale že jo, jakoby každá hra má tady to svoje plus i minus, ale pokud máš opravdu dobrou partu, tak já si myslím, že u mě trošku víc převažuje tady to WoWko, protože tam jakoby opravdu musíš jet na ten kop a opravdu se musíte snažit jakoby všichni, abyste vlastně něčeho jako dosáhli. A Zakate? No, tady souhlasím s Rickem, víceméně, tak je to WoWko, Rickem, promiň, Rickem. Je to spíš to WoWko nebo ty jiný MMOčka, kvůli tomu, že mám rád, tak když je to trochu ta parta postavená tak, že každý zastává nějakou určitou roli a bavilo mě vždycky dělat healera třeba a že je tam je vidět, že člověk té skupině fakt pomáhá, že tam zastává nějakou důležitější roli, takže to mě na tom baví. OK, tak a pojďme k tomu, co jsme před tom předchozím tématu nakousávali více než dost, a to je zastávání role v partě. V MMOčkách máte klasický tank, DPSko a healer, a v akční RPGčkách to máte většinou stavený tak, že prostě ta postava zvládne úplně všechno, z toho důvodu byla prostě schopná přežít sama v nějakým tuším fightu. Řekli jsme k tomu poměrně hodně, tak máte k tomu ještě něco, co byste k tomu dodali? Zakate? Jo, myslím, že jsme to shrnuli celkem pěkně, takže se můžeme klidně posunout, jestli nemá Riko něco. Já ne asi, jenom teda možná to, že v tom Diablu je teprve pouze 5 charů, ve WoWku jich máš 11 a máš tam vlastně i větší mix vlastně povolání a ras, takže možná je tam jenom taková ta rozmanitost trochu jako větší, no. Takže můžeš si i vybrat. Takže tak. asi,
Asi jenom takhle, no. OK, takže teďka budeme hodnotit to, co je pro vás lepší, jestli máte postavičky všechno v jednom a zvládne úplně všechno, nebo jestli to, když se prostě rozdělí, že každá postava jakoby dělá něco jináčího. Co je pro vás lepší? Tak já to být jenom první. Čistě něco, nebo všechno v jednom? Záleží kde. V Diablu je to vlastně udělané tak, že jo, protože tam nemáš healera, skoro ani tanka, takže to vlastně musíš mít takhle. Zase, když jsi takový ten všeuměl, tak jakoby umíš všechno, ale vlastně nic neumíš pořádně, no, což je zase taková vlastně nevýhoda. Tak nevím, no, kdybych se měl rozhodovat, tak za mě asi jakože, když jsi prostě healer, tak, že jo, tak jsi prostě healer. Takže opravdu podle toho, jaká jsi ta role, tak jakoby si ji měl plnit. Takže asi to vovko, no. Mhm. Zakatečky, než tomu řekneš, tak já jsem si kávě v jednu věc, jak Riko mluvil, že i v Diablu ono se takoby nehraje, jo, tyhle ty tři jakoby definiční role, ale v Diablu všichni víme, že po publikách nebo celkově jakoby běhají na softu hráči, co mají prostě 500 tisíc DPS a mají 30 tisíc HPček, na hardcore běhají lidi, co mají prostě 150 tisíc HPček a 20 tisíc DPS a pak jsou tam prostě lidi, kteří to snažili postavit tak, aby vydrželi jakoby všechno, takže tam ta role jakoby podvědomně tam nějaká jakoby je daná. A jo, tak jsem to chtěl tomu zmínit, že tohle by se taky dalo zvohlednit. Takže zakate? No, spíš to na mě působí jako takový puc přehnaný sebezáchovy, pokud někdo má 150 tisíc životů a 20 tisíc DPS. Jsem to přeháněl, ale to bylo vidíkle. No jasně, ale jako chápu, ale vím, jak si to směřoval, takže spíš jako to tlačí na to, že ostatní to dají, než že bych chtěl nějak supportit. Mm-hmm. Když to není barbar s Warcryem a s tím, teď mi to úplně vypadlo, Ignore Painem, tak... No, jinak já mám taky rád ty role, spíš mě fakt bavilo toho healera vždycky hrát, takže tady díky osobním preferencím trochu tohle z toho mě vyhrává, ale na druhou stranu se mi líbí, že se sejde třeba 5 nebo 7 lidí v tom Diablu a nikdo jako nesedí většinou na nějaký střídačce nebo tak, nejsou tam dva healeři a ta parta neřekne, hele, tak ty jsi lepší a ty máš smůlu, prostě tak si nezahraješ, tam se to tak nějak poskládá, všichni jdou. A což trochu v těch MMOčkách, ty MMOčka na tohle trochu trpí, ale přesto tomu se přikláním spíš k tomu, no. Takže MMOčko? Mhm. OK, a za mě, já tam taky relativně složitý, protože já si rád stavím postavy jakoby univerzálně, aby měli dobrou výdrž a i dobrou damage. Mám tak postavený o víče na softu, mám tak postavený všechny postavy na hardcoreu, aby byli prostě schopni přežít, když ta parta zařve. V MMOčku se mi nejvíc líbí DPSko, ale mám ho taky stavený tak, aby byl prostě schopný přežít, pokud tam někdo něco posere, co se stává docela často. Ale v tomhletom asi zvolím Diablo z toho důvodu, že tam se to staví prostě jednodušeji. Ta vyváženost ty postavy, že je dost těžký, pokud nemáte asi palacha hediny, o tom je to tak nějak zvládal, postavit se jakoby univerzální postavu ve WoWku, to asi moc nejde. Takže v tomhle tom prostě za mě Diablo zase. Tak, hodnocení máme. Jdeme dál. Zůstaneme u určitého zaměření a dostaneme se k tomu v akčních RPGčkách. To většinou funguje tak, že tam máte nějakého artisana, který za vás dělá potřebnou profesi. V Diablu tam máte teďka Jewelcraftera, máte tam Blacksmitha a bude tam ještě Enchanter. Jak se to říká? Mystic. Mystic. A naopak ve WoWku máte profese, většinou máte 4 vedlejší a pak máte 2 hlavní, které se naučíte a jsou tam prostě různý šití, kování, těžení, dělání gemu, upravování, enchantování. Prostě se to člověk naučí sám a v zásadě nic víc, mluví maximálně 2 a nic víc se naučit nemůže a na ty ostatní věci musí využívat ostatní postavy ve hře. Tak, Riko? Tak vlastně máš jakoby pravdu, v Diablu opravdu máš vlastně toho artisana nebo to, jak se mu říká, nebo crafter, kterýmu vlastně dáš materiál a on to ti z toho vlastně udělá třeba meč, štít nebo nějaký chrániče. V tom WoWku tam je vlastně výhoda, že vlastně toho máš víc. Můžeš mít vlastně i alty s těma profesema, takže vlastně můžeš mít i všechny profese, pokud seš teda šikovnej.
ale myslím si, že to Vovko, jak je tady díl, tak jakoby nabízí takovou zase kreativitu tady v tomhletom. Opravdu si můžeš udělat cokoliv. Pokud seš, ježíš, jak se tomu říká, inženýr, tak si můžeš třeba udělat mounta, že jo, pokud seš tailoring, tak vlastně si uděláš takový ten koberec. Litající koberec. A tak dále, že jo. Takže de facto tam jakoby potřebuješ tu profesi, aby si opravdu prostě měl přínos pro ten třeba raid, anebo třeba i sám vlastně pro sebe. Protože já mám třeba blacksmithing, tam si můžu udělat dva sokety, pak mám leatherworking, tam si můžu dát takovou záplatu na chrániče nátepníků, alias wristu se tomu taky říká. Tady v tom Diablu je to jakoby, že se bez toho dokážeš obejít, třeba bez toho kováře, že jo. Klenotníka asi budeš potřebovat trochu víc, že jo, protože potřebuješ spojovat vlastně tady ty jemy, aby si z toho vlastně ukraftil ten třeba markýz a tak dále. Takže vlastně MMOčka tady jsou takový víc kreativita tam je taková jako lepší, no, podle mě. Hej, Zakaté, co k tomu máš ty? Ta komplexnost kraftování v MMOčkách je podle mě větší o něco, je tam víc těch profesí, je to taky často omezený, jak zmiňoval Riko, že se můžeš naučit třeba jenom, já nevím, jednu, dvě věci a potom na další bys musel založit další postavy. A vytváří to takovou nemožná zdravou ekonomiku, ale je to způsob, jak trochu tu hru posunovat, aby ekonomika v té hře fungovala, aby každý nemohl vyrábět všecko. Takže to je třeba projekt, který se mi docela líbí. Ale v tom Diablu se mi zase líbí, jak je udělaný to, že to kraftěj ty artisani, že to jsou jiný postavy než ta postava samotná. Přijde nějaký, já nevím, barbar, epický, legendární válečník, strašně nabušenej, sežene si nějakýho tady pomocníka, toho kováře, a ten mu kraftí ty zbroje a on mu nosí ty plánky, a to se mi hrozně líbí, jak je to udělaný. Jenže třeba ve Vovku nebo v nějakých těch hrách, tak tam přijde nějaký orskej válečník, úplně nabušenej, zabiják, a teďkonc bych chtěl ale v té hře třeba vařit lektvary a tak na to potřebuje kytky, takže on je hrozně jako drsný válečník, ale vyzná se v kytkách a sbírá tam nějaký houby a nějaký bylinky, je to taková babkovkořenářka, takže to se mi líbí spíš to, že to umějí nějaký jiný postavy než ta herní, nebo třeba nedovedu si představit nějakého orkského válečníka, co umí šít ty látky nebo ty roby, jako, tak to by bylo trochu možná mimo, no. Takže v tomhle to Diablo jako vyhrává, no. I když je to pochopitelný, že to Vovko má ten systém trochu rozsáhlejší, ale jak jsme mohli možnost vidět, tak v datadisku k Diablu se to zase o něco rozšíří a já bych tam klidně i přihodil to transmogrification, kdy si můžeš měnit skiny. Tam bude. Bude. No, v Diablu, že jo. Mm-hmm. No a takže bych to tam klidně připojil a je to zase, už se to hodně překlápí ty váhy do toho MMOčka. To Diablo se opravdu stává podle mě něco, co ani ze začátku vůbec ty vývojáři nezamýšleli, že to už bourá hranice hodně. OK, no a za mě k tomu, hodně se mi ve WoWku líbí právě to, že díky tady těm profesím je vyvážená aukce, že vlastně každý jakoby může přispět něčím a zároveň potřebuje na některé složitější věci zase materiál od někoho jinačího. Vy jste letající koberec, tam potřebujete gemy od Jewelcraftera, který prostě normálně se k nimi dostanete ve hře, ty prostě musíte koupit na AHčku, abyste ten koberec poskládali, což se mi jakoby hodně líbí, že ten obchod je pěkně oživený a že každá postava jakoby dokáže vyrobit něco, co potřebuje nutně ta druhá, viz tailoring a batohy a podobně. To je dobrý. Problém je v tom, že pokud potřebujete jakoby všechno, tak si musíte udělat alternativní postavy, dostat na maximální level a každému dát prostě inteligentně nějakou profesi, což asi bude
No, při dalším hraní nejspíš ne, že jo. Ale z krátkodobého hlediska je to prostě problém. To se mi se opak líbí hodně, hodně v Diablu, že v zásadě si vylevlíte Artisana a máte ho pro všechny postavy sdíleného a vlastně nosíte mu materiál a on vás z toho dělá, co potřebujete a to má taky pro všechny postavy sdílený. V tomhle tom to je jakoby hodně jednoduchý, přitom je to jakoby taky hodně dobrý, má to svý obrovský klady. Nevěděla se taková, že prostě to uděláte jednou a konec. Jo, a už to Artisana nelevlíte, a kolikrát si kam tyjo, tak aspoň nějaký plánky vypadaly ještě další nebo tak. Samozřejmě máte jeden z nekonečných endgameů teďka v Diablu, můžete farmit plánky na legendární asetové recepty. 0, 1 až 60 level, to máte co dělat do konce života. To neznám nikoho, komu vypadly více jak dva. Ale to je takový spíš jakoby hardcore, takže Mě tři. tobě tři, tak super, Tak tak to znám někoho, gratulka to teda. To... gratulka. To seš asi unikát. A takže to o tom jako taky to má prostě nějakou výhodu. Tak, pojďme k hodnocení. Takže Riko, co je pro tebe lepší? Takže, no, co je lepší? No, tak jako řeknu to asi takhle. V Diablu prostě máš toho vlastně crafting materiálu málo, takže vlastně je to i rychlejší, že jo, máš tam jenom zavařovačky, to jsou vlastně takové ty prášky, Esence. máš tam, ano, esence, máš tam slzičky, máš tam pak ještě takovej ten kbelík Fairy, a po Brimstone a případě Demonic brimstone, že Essence, jo, no. takže vlastně tohle to máš strašně rychle, což je třeba i výhoda zase v tom Vovku, když si chtěl udělat vlastně třeba takovej sulfuras, což je epická zbraň ještě z vanily, dodnes vlastně se dá udělat, tak si vlastně se musel hodně snažit, aby si to vlastně všechno sehnal. Promiň, Riko, že Takže ti do toho něco. jenom skáču, že to vlastně legendárka, že jo, jakoby, Ano, že je ono Epic to. jsou tam fialový, pokud se nepletu, tak aby nedošlo k nějakým Ano, záměnám. vlastně no. Jako takhle, ty jsi musel prvně ukovat ten Epic a tam si musel vlézt jako tam jsi to musel farmit třeba měsíce, jo, než vlastně ti to popadalo, pak si musel z Moltenu zabít xkrát takovýho bose, kde vlastně padal ingot, pak si musel nazbírat esence, transmuter ti musel udělat to, jo, jakoby prostě takový složitější a vlastně opravdu si pak toho i vážil. A nakonec vlastně si musel zabít Raga a z něho ještě muselo vlastně padnout oko. Ragnaros je vlastně boss. A z toho si vlastně udělal ten epic. Ten, ne epic, no tam, Legendárku. jo, vlastně tady tohle sto. Takže de facto dal si s tím vlastně víc práce a ona pak opravdu i stála vlastně za to a každý, kdo ji měl, tak vlastně byl pán. Takže kdybych to měl jakoby říct rychlost versus jakoby ta kvalita, tak za mě asi by vyhrálo asi Vovko, protože tam jako opravdu, co jsem si ukraftil, tak vlastně byla bomba. Nebo takhle to vidím já alespoň. Sakate? No, jak Riko mluvil teď o té legendárce, tak já bych tomu trochu přirovnal třeba Hellfire Ring, i když je to hodně s velkou rezervou, jo, protože Hellfire Ring je určitě, určitě snažší nazbírat nebo Hellfire sehnat. byl random hlavně strašně. A je vlastně doteď, Já což mě tam myslím trochu v mrzí. Diablu, víš, já myslím v Diablu. Jo, takhle no, jasně, to je Když no, máš jako tam jsem jenom měl tři tak. esence. A že jako se musíš už trochu snažit víc, že musíš nazbírat různé orgány a tak a pak si to složíš, tak dejme tomu, že to je trochu připodobnění. No, ale tak Diablo, no, protože mně se tam hodně líbí to, že to craftějí ty jiný postavy, než je ta herní, že si je vylepšujete přes různé plánky a tak, a jak jsem tady taky zmínil, že ten systém je nastavený tak, že když si vy toho Artisana vytrénujete, tak je pro všechny postavy, si úplně nedovedu představit, že bych sbíral pětkrát craft na náhrdelník s vitalitou, anebo kvůli tomu musel přelogovat postavu, to by bylo naprosto zbytečný. Takže to Diablo. OK, no a za mě. No, to je zase těžká volba. Tady bych asi volil MMOčko, protože se mi víc líbí hlavně takový to oživení ekonomika, že vy tu hru jakoby máte nutnost
ne nutnost, ale jako byste, pokud chcete umět všechno, tak potřebujete hrát za všechny postavy. Takže vám to rozhodně přidává spoustu herního času a celkově se mi to i prostě líbí, když ty postavy jako by v tom spolu musí spolupracovat, aby se dostali k nějakému lepšímu vybavení. Jo? Třeba ten Hellfire, jak říká Saka, to je super příklad. Kdyby v Diablu takovéhle věci bylo víc, jo? Že by se si třeba mohli poskládat nějaký epický gír, který by prostě byl třeba srovnatelný s těma nejlepšíma legendárkama ve hře, tak asi bych volil Diablo, protože by tam bylo v oboje, až by to bylo jednoduchý. Ale tady to mi vyhrává o trošku víc Vovko. Takže u mě za Vovko a teďka pojďme na to, co jsme se trošku nakousli, materiál. Diablo je to jasný, tam máte 5,5 materiálu na každou věc, v zásadě se to liší jaká v tom, že ty zavařovačky mají jináčí obsah a že tam máte kopita, máte tam oči a ještě myslím snad jazyky, nebo co to je to první? Dráb. Dráb, jo. Ne, počkej, falentut, zub. Jo, zub na první obtížnosti, jo. A potom vlastně prostě de facto fakt 5,5 materiálu a vykraftujete si prakticky, co potřebujete, když máte dost peněz a máte ten materiál dostatek a ten materiál se dá získat strašně jednoduše. Jo, dá se získat rozložením itemů a máte ho. Naopak ve WoWku máte tuny materiálu a mně se třeba stává to, protože jsem začát jakoby nehrál to moc dlouho, tak v zásadě ani jakoby nevím, že třeba prodávám vendorům materiál, který potřebuje nějaká jináčí klása a je hodně ceněný, protože ani nevím, že to je prostě materiál. Jo. A to je jakoby podle mě se hodně dobrý a zase to jakoby dodává té hře další a další replayabilitu, abyste se prostě zjistili, co k čemu je potřeba, co má jako hodnotu a podobně. A naopak zase nacházení toho materiálu poměrně složitý, protože vy nemáte garanci toho, že vám to vypadne. Takže prostě na farmě si dostatek materiálu nekupovat to na AHčku je taky umění, protože chodíte lokace furt dokola, zabijte furt ty samý moby, jednou vám z toho něco vypadne, po druhé vůbec nic, to samý v dungeonech. Takže co se jakoby týče tady k materiálu, tak to je takový základ. Tak co nám tomu ještě poví Riko, ze svého pohledu? Tak vlastně ty jsi to teďka všechno vypíchl, protože v tom Diablu máš opravdu jenom 4 druhy zavařovaček, 4 druhy těch žlutých esencí, no 5 vlastně, protože pak máš ještě ty vlastně kybliky, což je jakoby nová, pak to máš brimstone a to je vlastně konec. Nepočítám-li třeba i brbose, nebo třeba tady ty klíče, nebo gemy, že jo, protože gemů máš jenom 4 druhy, gemy tam alespoň trochu padají jako, že tam máš myslím 14 stupňů nebo 15. Ovšem, když máš Inferno, tak už tam máš jenom vlastně Flawless Square a pak už si z toho jenom kraftíš další. Ale WoWko toho má opravdu strašnou spoustu a pokud máš enchant, tak vlastně opravdu musíš rozebírat itemy a z toho máš opravdu tunu a tunu esencí a platí to takhle u všech vlastně profesí a nějaký si ani nemůžeš třeba rozebrat, nějaký musíš prostě koupit. Takže zase musíš něco pro to udělat, takže jakoby ta hra tě přinutí, běž tam a kup si to. Takže je to takový lepší, no, pro mě tady to WoWko. Takže kdybych měl dát hlas, tak asi vlastně jenom opět kvůli tomuhle tomu bych hodal asi tomu WoWku nebo obecně prostě MMOčkám. Tak hlasům se ještě dostanem. A ještě tomu zmíním jednu věc, jsem si vzpomněl právě o to enchantování, protože já to na své postavě mám. Že tam je ještě jedna věc, že třeba v Diablo máte jasný, co je pro jako obtížnost a na jaké věci. Takže vlastně rozložíte věc z normálu, máte to prostě na kraftování na normálu a podobně, což ve WoWku není, tam prostě rozložíte věc, něco vám z toho vypadne a není to tam jakoby nikde nějak očkálovaný, co kdy potřebujete a co už je pro vás vlastně zbytečný, protože už ten skill máte tak vysoko, že vlastně ten materiál je vám k ničemu. Jo, kor nějaký jakoby ještě extra special materiály, který potřebujete na vykraftování třeba do nějakých 2-3 konkrétních věcí nebo na enchantování. To je jakoby jedna věc, která mi v tom WoWku docela dost vadí, že prostě to není jakoby nějak popsaný a asi se k tomu musí vlastně nějaký stránky, kde to tam máš vypsané, co k čemu je, co má smysl do jakého levelu mít a nebo nemít. Tak, jo, Zakate. Souhlas. Zakate. To,
myslím, že tohle je úzce spojený hodně s tou žánrovou vymezeností a s tím, jak si ty výváři tu komunitu vychovali v každém tom určitém žánru. Kdy v MMOčku jdete po té krajině a teď vidíte nějakou kytku a tak nějak intuitivně vám nevadí jí sebrat, podíváte se, jak to i vypadá ten obrázek, co to umí třeba nebo neumí a tak nějak se nad tím chvíli pozastavíte nebo zabijete nějakýho moba, vypadne nějaký taky další materiál, který jste ještě třeba neviděli a říkáte si, jo, to třeba bude drahý. A podívám se a těšíte se, až se podíváte do aukce a srovnáte si tu cenu, nebo jestli to vůbec k něčemu je. A nebo to prostě jednoduše vezmete do inventáře a pak to třeba někde prodáte za těch pár stříbrňáků nebo měňáků. A kdy v Diablu si úplně nedovedu představit, že by lidi sbírali nějaký takovýhle věci, že by tam třeba se zastavovali a měli 2 vteřiny delay, kdy sbírá nějakou kitku a potom co se tam zabijou ty moby, anebo mezi těma modrýma, zlatýma a všema těma itemama ještě místo toho bílého odpadu padá další jako věci a já to tam musím vyzbírávat a přemýšlet nad tím, to úplně si nedovedu představit těch hejtovacích komentářů na tom, kdyby jsem tam měl nějakou, jak ještě barevnost odlišenou, tak ještě počítám, že by tam byl nějaký ještě víc světle modřejší, nějaký nevím, ore, prostě nebo něco takového, co by se tam mělo sbírat, takže už jenom kvůli tomu je to úplně jako nonsense dát to do toho Diabla. Přitom v tom Diablu by to klidně mohlo být, klidně by tam tyhle ty mechaniky mohly fungovat, ale ta hra by se o 150% zpomalila prostě. A to asi 99,9% lidí nechce v té hře, aby to tak fungovalo. Takže tam strašně hraje ta roli té komunita, ta žánrová vymezenost. Asi tak bych to shrnul, tady to téma. OK, a jak to hodnotíš za Kate? No... Co je pro tebe lepší? Tak já se poprvé zdržím hlasování, protože to přesně na půl, tady prostě ne. Chci hrát MMOčko, tak... Ne, dobře, dobře, OK, dobře. Nejsme v parlamentu. Jasně. Tak nech mě chvíli přemýšlet, prosím tě. Tak... Dobře, tam, tak já zatím odhlasuju, no. Nechám odhlasovat Rika, pokud nezměnil názor, takže za mě... Diablo, ale jenom z jednoho prostého důvodu, jen to tak jakoby, mě nevadí sbírat materiál, mě vadí sbírat materiál, u kterého nevím na co je a nevím, jestli ještě ho potřebovat. U toho mi, jakoby, co jsem tam zmínil, jakoby mezi klukama, že mi vadí, že v MMOčku to není, jakoby konkrétně ve WoWku to není jak popsané, co k čemu potřebuješ a co už je pro tebe bezvýznamné a co naopak jakoby má význam třeba do budoucna, že to budeš potřebovat na craft nebo enchant nebo cokoliv u něčeho jakoby více levelovýho. Takže v tom prostě Diablo, ale spíš hlavně za tu přehlednost, že to není fakt totální bordel. Tak, Riko? Ty jsi říkal MMOčko, změnil no se tak, to? No tak asi ne, protože opravdu to Diablo je takový to rychlejší jakoby typ hry, že jo? Protože zabiješ třeba nějakou elitku a vypadne ti knížka, kterou sebereš, gem, popřípadě nějaká tady ten kbelíček. Jo, ve WoWku vlastně musíš se opravdu i snažit, že jako by trochu třeba schánět přes tu aukci nebo třeba trade channel, abys to vlastně dostal, že jo, takže když já třeba jdu nakupovat gemy a zjistím, že je drahej, tak se mě ještě jako teda to protočijou panenky a radši si prostě koupím surovej vlastně shooter, to je jako neopracovaný, že jo, který je vlastně levnej a scháním toho Jewel Craftera, který mi ho vlastně opracuje a já mám pak vlastně levnější gem, než jakoby kdybych si koupil ten už vlastně opracovaný. Takže za mě je to sice taky takový 50-50, protože všechno má svoje plus i minus, ale já si myslím, že vlastně opravdu je to hra a trošku bychom se měli snažit i v té hře něco vlastně udělat, takže MMO má jakoby trošičku u mě navrch, no. Okay. Asi takhle. Takže MMOčko a Zakate, už ses rozhod? No teď mi Riko trochu přihrál, jak říkal, že se bychom se měli, nebo musíme někdy trochu snažit víc v těch MMOčkách, tak to je přesně ono, vytváří to trochu prostor pro to být lepší, nebo znát něco navíc oproti ostatním hráčům, takže říkám MMO. OK, tak, pojďme dál. Máme tady gridování versus negridování. Takový... Grindování? Grindování, já nevím, proč jsou furt grindování a ten. Tak, grindování versus negrindování. Tak, Zakate?
Tak grindování neboli opakování jedné činnosti furt dokola kvůli sbírání třeba, nevím, 2000 kousků nějakého materiálu. Tohle to bylo hodně, hodně v Lineage, je to typický pro spíš asijský typ her, jako třeba i Monster Hunter, tam je taky dost velký podíl grindování, můžete to připodobnit k tomu, když třeba, já nevím, je šance na drop něčeho 1% a takže to musíte chodit 200krát, než vám to padne. V Diablu se to dá považovat třeba farmení klíčů, to je takový grind. A je to hodně rozdělený tady, buď to ty lidi nesnášejí vyloženě a třeba nějaký hry kvůli tomu nehrajou, anebo to zase mají rádi. Ještě nevím, že by byl někdo, kdo by, koho by jako bavili v obě dvě věci úplně stejně. V tom Diablu to dá se říct, že Diablo má prvky grindování určitě hodně, což mě docela překvapuje, že to je tak oblíbená hra v Americe a na Evropě. Kvůli tomu právě, no, protože tam se většinou, když vyjde nějaká něco a získá nějaká MMOčko nebo něco takového, kde je to grindování taky, tak to dost často ani nelaunchnou kvůli tomu, že by se to tady neprodávalo u nás. No a v tom Diablu to funguje a je toho tam hodně. Fakt procházíte ty stejné lokace furt dokola, zabijete ty stejné moby a dost lidí to pořád baví. Já si myslím, že to grindění to má to svoje kouzlo, kdy taky zase si tu věc musíte opravdu zasloužit. Ji farmíte strašně, strašně dlouho. Já třeba když v Lineage si vzpomínám, že tam byly, já nevím, nějaký meč hodně dobrý a teďkonc jste potřebovali 50 super nějakých Hellfire ingotů. No jo, jenže ty Hellfire ingoty se skládaly z 200 nějakých ďábelských očí a 200 prken a 200, nevím, slizů nějakýho. A ten sliz se ale skládal z 1000 tohodle a 1000 tohodle a tam to taky. A až teprve jste se pak dostali k tý jako dobrý zbraně. Takže třeba se hodně stávalo, nebo stávalo, tam to bylo tak jako jeden z prvků, kdy gilda celá farmila materiál a potom složila meč pro jednoho z té celé té gildy. Byl třeba, já nevím, nějaký list, kde jste byli 10. a museli jste počkat, až ta gilda nafarmí ten materiál 9 lidem před váma a pak vám. Nebo jste si to mohli nafarmit sami, ale to bylo tak strašně obtížné, že byste u toho museli strávit 1000 hodin nebo si najít nějakou super farmu na peníze a pak si ty materiály kupovat, které byly taky dost některý drahý. Takže to šlo, ale bylo to opravdu těžký na solo to dotáhnout takhle do konce, takže to taky stmelovalo trochu ty lidi, i když tam vznikaly zase pak samozřejmě dost jako slušný hádky. Dejme tomu, že vemte si třeba kluci, že jste v gildě, kde je 50 lidí a vy jste pátý třeba na řadě, jo? A čtvrtý člověk, který je před váma, tak se mu měsíc a půl farmí materiál na tu zbraň a on se za 3 dny lívne, nebo už nelogne nikdy. Takže to trochu jako naštve. Takže takové situace úplně nejsou asi ideální. No a úplně obecně překvapuje mě, že Diablo má tolik prvků grindování a je to tak moc hraná hra na Americe a na Evropě. Zvláštní, že ostatní hry, tak jako ty asijský MMOčka, nenalákaly nikoho moc, aby tady byly tak úspěšní. Třeba to Lineage, ještě to se hraje hodně, ale většina jich zapadne. Okay. Co k tomu máš ty, Riko? Tak vlastně tyhle ty farmy mě třeba bavijou hodně. Zaklad vlastně zde mluvil o Lineage. Lineage jsem kdysi hrával, ještě to byla C3 nebo 4 a musím teda potvrdit, že se tam teda jako musel opravdu trošku snažit, protože bez nějakého toho klanu nebo byly to, že jo, klany? No, byly to klany, no. Byly no. To klany, nebo ještě takový ty aliance, to bylo něco víc, tak si vlastně na levelu 20 ani vlastně, že jo, neužil si nic, protože opravdu ty adeniti nestačily, adena je vlastně měna v té hře, takže si musel mít opravdu nějaký ten cech, který ti vlastně trošku pomohl, dával ti nějaký ten support. A ta výroba tam
opravdu byla hodně teda hardcore, protože když jste opravdu chtěli nějaký meč, tak jste museli prvně vydropovat recept, který taky moc nepadal, pak jste museli vydropovat různý šutry, potom jste museli takový ty železa speciální, který třeba měli drop 0,1. I když ono v té hře i padaly zbraně, tam já jsem tam hodně chodíval na takovou farmu jednoho meče, který měl šanci 0,0006, ale padl mě asi jenom dvakrát za celou tu dobu hraní, tak jsem ho teda slušně prodal, aspoň něco jsem měl. Ale tady k tohle to, jako je to zase něco, co vás vlastně trošku přinutilo i spolupracovat. Protože opravdu v tom Lineage jste museli jít jako gilda, třeba tam se ještě chodili katakomby, tam se farmili třeba takový Seal Stone, jestli si to ještě dobře teda pamatuju. Když byla perioda, kdy se to měnilo, tak jste je museli vyměnit u takového prísta. Dostali jste Ancient Adena a ty jste potom taky ještě museli s nima obchodovat u Mamona, to byl takovej kovář. Takže opravdu jste se museli trošku snažit, že jo, a Zakat i říkal, že vlastně jste něco museli udělat, abyste třeba měli nějaký ten meč. Tohle to bylo i ve WoWku ještě za dob Vanily, kdy se ještě chodili 40 meny, třeba takový Molten Core, kde jste museli mlátit opravdu trash a museli jste ho jít několikrát. Trash je vlastně takový to před bossem, takový ty mobky, takový ty elitky. Tam z nich třeba padala část setu a pak jste ještě museli vlastně zabít nějakého toho bose. A když si vemete, že těch 40 lidí, jo, byli tam třeba šamanů, třeba řeknu, bylo tam třeba 5. A vy jste byli zrovna poslední a z toho bose vypadly 2 itemy pro vás všechny, takže jste se museli opravdu počkat. A lockout byl vždycky týden, takže jste třeba čekali i 4 měsíce klidně i víc, než vám vlastně padne třeba ten vysněný třeba opasek a tak dále. Takže vlastně teďka to máme tak, že vlastně opět je to strašně ulehčený, že jo, grind, vlastně se chodí třeba v Diablo 3 ta krypta na těch fieldech, protože tam je toho opravdu spousta a vlastně teďka máte toho craftu vlastně strašně moc, takže máte hromadu esencí a můžete si vlastně vycraftit, co chcete. Zase tady v tom WoWku dneska se to opět ulehčilo zas až na takovou úroveň, že máte vlastně třeba 10, kde vám padají 2 itemy. Dneska si ještě můžete dokonce dovolit takový 3 speciální takový tokeny, který vám ještě zvyšujou šanci, že vám vlastně padne věc nebo teda goldy, ale vlastně opět je to nějaký ulehčení, abyste vlastně měli ten jakoby svůj vysněný item. Když se jde 25, tak tam padá 6 itemů. Takže opravdu, když mi jdeme nějaký ten raid, tak si z toho vždycky něco vlastně odnesu. A dokonce už se to dneska může i vylepšovat. Jinak můj názor je takovej, že tohle to je opravdu spíš pro takový ty Číňany, že jo, protože vlastně Číňani u toho sedí od rána až do večera a jednou byla i taková kauza, že v nějakým vězení museli vlastně Číňani farmit goldy tady těm dozorcům, kteří je pak vlastně prodávali dál. Ale názor vlastně můj na to je jako, že je to vlastně dobrá věc a člověk se u toho i zabaví, když je co dělat a baví ho to. Asi tak. Já ještě trochu
trochu off topic teď budu, a mě jenom něco Riko připomenul tím, jak o tom teďka mluvil. Tak to ty takový to sbírání těch síl kamenů, kdy vlastně jsou rozdělený ty lidi na dvě frakce a jaká po týdnu nazbírá těch kamenů víc, tak vyhraje a má nějaký bonus. Tak to by zrovna, to by se mi hrozně líbilo, kdyby v Diablu bylo jako druh nějakého World PvP, něco na ten způsob, že byste sbírali něco a byli byste třeba, já nevím, Light, Dark, a když by jedna skupina nazbírala víc, tak by zůstala třeba 5% bonus do expu nebo něco takového. No jasně, no, prostě přinutit jakoby hráče něco dělat. Jo, v Lineage to bylo tak, že si pak šel v těch městech a byli tam takoví ti duchové, kteří ti hodili nějaký ten buff, který ti třeba zvýšil lehce damage, ale zvýšil ti už, jo. Byl to vlastně buff zadarmo. Jo. Přesně už. Tak. Takže jakoby udělat něco takového do Diabla, nevím, jestli by to bylo jako dobrý, ale mohlo by se to zkusit určitě něco takového udělat. Dobře, tak teďka k tomu ještě něco málo řeknu já, než se přesuneme k hodnocení tady té části. Celkově mně se líbí ta myšlenka toho, že vy potřebujete si něco nafarmit, abyste měli prostě věc, která jde prostě složit a nemůže vám někde padnout, jak tam myslím zmiňoval, teďka mi to byl Zakan nebo Riko už, ale prostě nějaký ten legendární meč. A šel prostě jenom z dropu a hlavně tam měl nějaký pevný staty, protože ono v Diablu máte Hellfire Ring. A který tam recept musí... to byl. Recept, na který vlastně musíte nafarmit prvně plánek, pak klíče, že jo, pak odevřít portál k bossům, zabít bossy a z ní vám musí padnout materiál, což pokud nehrajete MP10, tak vám to trvá poměrně dlouho, což vloženě není špatný, pokud hrajete MP10, tak je to o ničem, protože vám to napadá na poprvé všechno. Ale blbý je, že ten výsledek v tom Hellfiringu je, že má daný vlastně jakoby jenom dva staty, má tam ten experience bonus a má tam ten boost do základního statu nějakýho. A to už to... stát jeden primární. Přesně tak. Ještě si můžu vybrat. Ale celkově by to prostě chtělo třeba jakoby i náročnější farmu, nevím, 200-300 demonických esencí, což jakoby není až tak vysoký číslo, jak to vypadá. K tomu prostě zase nějaké množství nějakého konkrétního materiálu, prostě si fakt z toho ukovat něco, co by vás odlišovalo. Ani by to možná nemusela být legendárka nebo tak, ale třeba nějaký item navíc, nevím, nějaký plášť, nebo něco takového, aby to jakoby ta postava se mohla ještě víc odlišovat a bylo by jakoby ukázané to, že ne, že vy tu hrajete, ale že otevře, jakoby víte něco navíc, prostě to, co je třeba v těch MMOčkách, že vy víte, co se kde potřebuje nafarmit nějakou konkrétně fakt epickou věc a pak, když to prostě někdo vidí, tak hnedka prostě si z toho se nazadek. Něco v tom stylu, když bylo ještě Infernem Diablu a někdo ho prostě měl vyprogresovaný celý a jinak jsme se všichni pláceli v prvním aktu, my jsme zabitý o Bačera a pak se někdo podíval na profil a viděli jste, že má zabitý všechny 4 bose na Infernu. Tak nějaký takovýhle wow efekt tomu Diablu chybí a nejsem si třeba jistý, jestli přijde v datadisku spolu s těma mechanikama, protože stejně to všechno bude z dropu, ty temy budou nějak rolovaný a já mu sebou o sebe leší prostě drobně ve statech, ale nebude tam takový to, že prostě ti to ukáže, že jsi prostě jakoby někdo nebo něco víc. Jo, v tom se mi to jakoby v těch MMOčkách líbí, že nemyslím třeba, že to farmení se pro mě třeba, že celá gilda vám musí farmit materiál, že jo, potřeba buď to tolik, nebo je to tak náročný, to mi jako úplně nesedí, abych to měl radši, by to člověk jakoby mohl získat sám, takový ten prostě samostatný epický hrdina, ten prostě prochází to pouští, bla, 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 ale prostě má u sebe nějakou prostě strašně, strašně motherfucker věc, tak teď v tom smyslu by se mi to hodně líbilo, by to v Diablu bylo, aspoň trošku, tak pojďme k hodnocení, takže grindování, takže ano nebo ne, jakoby extrémní grindování versus relativně malý grindování v Diable, co je pro vás lepší? No, extrémně jako velký grindování, to už taky je trochu mě přes čáru, jako určitá míra grindování, takže to Diablo. Tam je to fajn. Mm-hmm. Riko? No tak teďka je spíš otázka, co je to extrém, jo, už zase pro tebe. Dejme tomu ty velký množství materiál, co vás to musí pomáhat gilda. Prostě to, na co si jakoby nemůžeš přijít sám, vlastním, jakoby, vlastním, jo, přesně tak. No tak, takhle, dívej se, musíš brát taky ohled na to, že už vyšly nějaký patche, přece jenom už je to i zrušený, více ale třeba sulfuraska, kdy jste si opravdu prostě museli vytrpět opravdu takový to svoje, ale za mě je tohle třeba i taky jakoby
špatně, jakože prostě musel si vlastně počkat, jo, měsíce, takže za mě spíš ne. Beru jakoby takovou tu obyčejnou farmu, když si jdu třeba nafarmit moutička do vovka, dobře to beru, zabiju si pár mobů, nafarmím si to, pak si je tamhle proměním za nějaký třeba lotusy, z toho si udělám potky na manu, na intelekt. Dobře, to beru, ale jako takovej ten extrém opravdu, že jdeš do raidu a padá to jenom tamhle z toho a šance je ještě třeba 20% a potřebuješ jich 10, tak vlastně to už je strašně moc, no, podle mě. Takže za mě asi ne. A kdybych měl brát, kde je to jako lepší, jestli Vovko nebo Diablo. Diablo je takový rychlejší a máš tam dokonce i k tomu ten stat, to pick-up radius. Takže když si třeba farmíš goldy, tak a seš třeba witch, tak si můžeš vzít žabičku, opasek třeba, který ti ještě dává pick-up radius a třeba ještě boty a i se speedem a vlastně jenom vlastně AOEčkuješ a jdeš. Takže za mě tady v tomhle tom spíš vítězí to Diablo, i když Vovko už teďka má taky novej prvek, jmenuje se to AOE looting a to je, že opět natáháš třeba skupinku 50 mobů, zabiješ je a vylutuješ jenom jednoho a ten jakoby loot se ti ukáže ze všech i těch vlastně okolo ležících monster. Ale Diablo je v tomhle tom trošku podle mě lepší. Takhle to vidíme. Jo? Takže Diablo. OK. Takže Diablo. OK, no a za a co mě, ty? Já tady asi taky budu volit Diablo, ale spíš, no, ale to těžký. Mě baví farma jako taková, nevadí mi si na farmě něco navíc, abych chtěl něco navíc, problém v tom Diablu to jakoby není. Ale zase třeba v těch MMOčkách by to přijde jakoby docela extrém u některé věci, co vám strašně dlouho trvá. Ve Vovku prostě na to musíš kliknout, jo, třeba, jo, já nevím, jo, třeba na ty goldy. V Diablu ne, že jo, v Diablu ti to prostě vyskáče z těch monster, teda vyskáče, vypadne, že jo, a ty, pokud teda to jsou jenom goldy, tak vlastně přes ně vlastně jenom to přeběhneš a když máš opravdu pick-up radius plus ještě takovou tu šrajnu, to fleeting, nebo jak se jmenuje, tak vlastně to je opravdu strašně rychlý. Ale zase, jak to říkal Zakat, máš tam prostě strašný bordel. Tuny bílejch itemů, které jsou opravdu na nic. Žlutý itemy se třeba ještě dají sebrat, občas tam máš něco super, ale taky, že jo, známe to, zbírají se třeba jenom rukavice, prstýnky, amulety a tak dále. Takže proto spíš volím takovou tu rychlofarmu, jakože to Diablo, že je to opravdu takový jako rychlejší, nemusíš tam skoro na nic jakoby klikat, jo, protože opravdu v tom Vovku se ti otevře obrovský okno a ty vlastně musíš všechno poklikat, co chceš, jo, protože i něco je vlastně ještě odpad. A pokud máš třeba ještě skinning, to jsem ještě taky nedodal, a zabíjíš třeba v Karazanu, no, ty jsi tam ještě asi nebyl, tak vlastně v Karazanu je taková oblast, to ještě když jsem já skinoval, tak jsem si to vždycky všechno napuloval, zabil jsem to, vylutoval jsem to a pak jsem ještě musel po jednom klikat, abych si ty psy tam jakoby oskinoval, jo? Oskinovat znamená stáhnout. Ano, to já vím. No, já jako jenom pro ty lidi, jasně, kteří to nevědí. Okay, takže vlastně proto dávám spíš víc tady to Diablo. Dobře, tak vrátíme se tomu, že jsem to chtěl ohodnotit i já. A za mě teda, Ne, já dám asi to Vovko, protože mi se tam fakt víc líbí to, že prostě když jakoby to seš jakoby nucené grindovat, tak jsou tam prostě itemy, na které fakt jako si musíš nabrat materiál ty sám a můžeš mít jakoby on ty sám a v té hře to dodává takový ten wow efekt, což jakoby teďka v Diable není a bohužel ani po těch pečích to asi nebude, takže za mě ta Vovko. Tak, další bod tady máme, endgame obsah. Co dělat ve hře, když máte ale opravdu všechno. Jo, znamená to, že když máte achievementy hotový v Diable, když máte
Top Gear v uvozovkách, Top Gear samozřejmě, protože jako nikdy nebudete mít asi úplně Top Gear, to nejde. Ale prostě máte takový gear, že prostě vybíte MP10 sami ve hře 4 hráčů a nemáte problém to dávat, ideálně i na hardcore, že jo. A prostě jakoby nemáte, máte na expedi třeba všechny postavy na Steam Paragonu, všech 10 na účtu, tak jakoby co v té hře dělat, jo? Naopak jako v MMOčku, když máte prostě všechny možný pety, všechny možný dungeony prostě vymlácený, všechno prostě jste získali, co tam všechno nezískat, samozřejmě to je asi oproti Diablu třeba i na roky, co tak jako sleduju a co tak jako doufám, ale prostě představme si, že máme úplně všechno, každý ví, co po tím má být. A teďka jakoby co v té hře dělat? Co tam jde dělat, když Farmit máte goldy. Úplně všechno? Zakate. No, tak ty si docela sfouknul do Diabla vlastně endgame obsah, který tam jakože no, je o to endgame obsah. Jasně, no tak pokud to vezmeme takhle brutálně, že tohle všechno člověk má nafarmený, tak Riko teďka zmínil farmit goldy, to asi je jedna varianta. Pak ještě, což už je opravdu jenom tím, že už nejsou žádné jiné možnosti, tak pár lidí ještě by mohlo zajímat statistiky, třeba nahrané hodiny, nebo chci mít zabitých 5 milionů mobů, třeba bude chtít, tak si to udělá. A jinak blbnout třeba v brawlingách s někým, nebo jít si zahrát jenom pro ten pocit, že mě ta hra baví, i když vím, že už mi nic lepšího nedropne, že nemám zkušenosti, tak třeba s kámošem nějakým si jít zamlátit, zkusit nějaký build, i když úplně není tolik možností v tom Diablu. Ale zase na druhou stranu, když člověk neřeší to, jak je efektivní, už mu to je jedno, má to všechno připravený, nafarmený před datáčem, už jenom čeká vlastně na ten datadisk, ale to Diablo ho furt baví, takže se to zapne s těma lidma, tak si může zkusit nějaký build, který by v životě nikdo nehrál. Prostě něco fakt jako na hlavu v uvozovkách, že to nebude zabíjet tak dobře, ale bude toho to třeba bavit, nebo přijde na něco speciálního. Pak může vymýšlet různý návody herní, kdy třeba zjistí, co jak líp pracuje s čím, nebo proč je lepší mít zelený, nebo kde je lepší mít zelený, nebo fialový, nebo červený shooter ve zbrani a kolik expů, kde se dá jak farmit, kolik zkušeností, když s tím, když už má max, tak asi dost těžko, ale jiný věci, jiný ty návody by určitě šly vytvářet. Tak to asi tak, co mě napadá u toho Diabla, co by se dalo dělat. No a u těch MMOček taky za předpokladu jsem tedy, že máš achievementy a maximální level a gear jako splněný, jo? Taky jako stejná možnost. Ideálně, což no, jako hodně nereálně, dejme tomu všechny jasně. Postavy v každé klase prostě na max. Rozumím. No, tak tam to bude asi hodně podobný, tam asi by to člověk zapnul jen kvůli partě, jenže si chce tu hru zahrát, protože ho baví ještě po tolika hodinách hraní, nebo chce někomu pomoct spíš, a nebo pokud jsou tam nějakým způsobem implementovaný nějaký žebříčky, nebo něco, co se po nějaký určitý periodě resetuje, a vy se tam můžete furt jako zlepšovat, nebo furt vlastně, jak se to resetne, tak začínáte znovu a máte šanci být zase první, nebo nějak se umístit líp než předtím. A nebo další věc je trénovat tu hru, zdokonalovat se třeba v PvPčku, až vyjde nová sezóna, nebo na nějaký nový obsah, tak abyste byli připravení na to, třeba hrajete nějaký soutěže, nebo něco, tak zdokonalovat se v té hře, jak to PvPčko hrát, zjišťovat různé další možnosti, a být o krok napřed před těma hráčima. Mm-hmm. Riko, co k tomu chceš dodat? Tak vlastně ty jsi říkal, co máme dělat, takže... Co tam nedělat, když máš úplně všechno? Když mám úplně všechno, takže kdybych to vzal teda teďka Diablo, tak si myslím, že nikdo asi nemá všechno, takže já si myslím, jakože tam pořád teda dělat, ale kdyby jsme už teda brali takovej extrém, jakože máš opravdu všechny tady ty achievy hotový, tak vlastně pořád můžeš farmit XP do Paragonu 2.0. Říkali jsme, že máš 10 postav všechny na Steam Paragonu. Jo, prostě máš maximálně vyexpané postavy, máš v rámci možnosti jakoby na každé maximální gear, máš všechny achievy hotový. Ano, pochopitelně. Jenomže Blizzard vlastně říkal v těch bluepostech, že vlastně XP, který teďka získáváme, tak budou převedeny do Paragonu 2.0. Takže de facto ty můžeš pořád
získávat vlastně tyhle ty XP a až vyjde Paragon 2.0, tak vlastně ty XP, který si teďka získal, tak by se ti měly nějak převést, no, že nebudeš to mít jo, Paragon ale 100, XP, které ale... se ti napočtou na charakter, ne XP, které získáš nad stej Paragon. Tak jedině, co by šlo, tak dělat hardcore postavy na toho, na stovku, pak je ripnout, pokud teda Blizzard samozřejmě nechá to, že mrtvá postava bude přičítat XP a prostě zabíjet stovkový Paragony na hardcoreu a prostě dělat si další a další. Takhle no, snad jedině. Jasně, no. Na no, softu to moc nebude. Samozřejmě můžeš tam si pořád třeba craftit nějaký ten ring, Hellfire, že jo, můžeš vlastně chodit i brse, můžeš si tam třeba jako já farmit pořád ty gemy, můžeš je pak třeba ještě prodat rychle, dokud vlastně je tam aháčko, protože za 4 měsíce a 3 dny to bude zavřený, úplně perma a i vlastně real money auction house. Takže můžeš si třeba pak ještě nafarmit ty Tome of Secrets, protože je určitě budeš potřebovat. No a co tam pak dál dělat, že jo? Tam jako už není moc co, že jo? Protože to není online hra jako taková. Můžeš opravdu si vyzkoušet tady ty buildy nějaký nový, můžeš si dát brawlingy s někým, můžeš si hrát co-op jenom tak, můžeš klidně i třeba protahovat lidi, ale není to asi nic, co by tě dlouho bavilo. Zase teďka, kdybych si vzal třeba to WoWko, tak vlastně tam máš opravdu vícero, co máš dělat, že jo. Máš tam nějaký třeba pet battle, takže určitě nemáš všechny na levelu 25, myslím teďka to jde. Takže no ale můžeš... bavíme se o tom, že máš všechno. Jo, Bertu, takže prostě fakt máš, to tam děláš, fakt máš, jo. To, co bys o tom, co bys dělal, jako bys neměl všechno, ale potřebuje. Co se tam můžeš... dá dělat, když máš všechno? Všechno prostě no, na max. Co mám teď? Všechno na max, tak mě napadá buď si, tak mě napadá jedno, prostě farmit goldy a prodávat je někomu, protože tohle to dělá většina lidí, nebo si třeba za ně koupit, když je to třeba teďka tady to WoWko, který se musí pořád platit, tak si za ně můžeš koupit game time. To je jako třeba hrací doba třeba měsíc, dva, půl, rok a tak dále. Hodně lidí ti to vlastně jako zaplatí. Jo, místo toho, aby jsme vlastně vyplázli real money, já nevím, měsíc stojí asi 300, no možná trochu víc teďka. 250 vlastně, no 250, že jo, záleží tak, že taky, kde to koupíš, pochopitelně, že jo, ono to má nějakou hranici. Takže radši prostě vypláznu třeba 50 000 goldů, který mám vlastně nafarmený za týden, že jo, takže de facto tady v tom WoWku můžeš jakoby pořád něco dělat, když hraješ tady na tom ofiku, že jo, protože vlastně musíš si to platit a vlastně ten jakoby čas ubíhá pořád. Není to, kolik vlastně odehraješ hodin, je to vlastně podle dnu, takže když já si koupím měsíc od třeba teď, tak Blizzardu je jedno, jestli vlastně nahraju buď 2 dny, anebo celý měsíc. Jo. Prostě počítá se to jako licence. Jo. Prodlužuješ si vlastně pořád dál. Takže vlastně tady můžeš alespoň třeba farmit ty goldy a třeba si takhle za ně třeba i jakoby nelegálně něco jakoby koupit, no tak jako takhle to vidím já. OK, za mě z toho, co jsem vás tak poslouchal, tak jsem si doplnil, co tak asi se dá dělat webovku, když máš všechno. V zásadě já bych tomu řekl krát to, že asi jediné, co by to mělo napadlo, že pokud máš úplně všechno, tak jediná ta varianta potom jsou dělat to pro prachy, to hrát. Ať už webovku prostě prodávat goldy, no, nebo v Diablu prostě farmit itemy, prodávat je na real money, pokud fakt ti padneš k nějaké další top, tak to prostě prodávat, jinak mě napadá nic, co by tam šlo dělat. Tak, teď to pojďme srovnat. Ještě počkej, ještě nezapomeň, že WoWko má taky Realmy, což jsou vlastně hrudny servery a máš jich tam několik. Takže de facto i ty můžeš si jít třeba na jiný Realm, nemusíš si platit jakoby nový účet, ale můžeš si tam udělat zase nový postavy a zase, když máš už opravdu všechno, takže máš hodně třeba těch Justice Pointů, máš hodně goldu, můžeš si je přeposlat na ty nový chary a můžeš s nima zase nějak farmit. To mě ještě taky jako napadlo. Že jo, protože to je ještě jakoby taky taková další možnost, prostě půjdeš jinam, ano, vlastně jakoby ano, že jo, půjdeš jinam, třeba já jsem hordák, takže mám všechno za hordu, teďka si řeknu, hele, zkusím alíky, že jo, přelognu se na, já nevím, třeba Burning Blade, to je takovej asi hodně alianční server a udělám si tam zase level 1 alianci
a za mýho Majina si tam nakoupím herlumy. To jsou vlastně takový itemy, které se škálují podle tvého levelu a ještě ti zvyšujou vlastně experience bonus a můžu jít hrát jakoby opět od znova. Tak ještě takhle by se to jakoby dalo využít, třeba tady ty goldy a tak. Goldy, ne, sorry, goldy. Tady, no, ano, jo. No, jo, tady no, to. To mi připomnělo, já se taky ještě se u toho zdržím, to mi připomnělo jednu docela věc, o kterou jsem se chvíli zajímal. Další věc, co by šla, skrz to chození přes ty realmy, tak pokud třeba hrajete, já nevím, na PvE nebo PvP nějakým realmu, a tak existují ještě roleplaying realmy, a to je taky další věc, která se dá v tom MMOčku dělat. V Diablu si to úplně nedovedu představit, ale na to MMOčko tam je to docela dělaný. Já nevím, jestli kluci jste vůbec známený s roleplayingem. Ultima Online znám samozřejmě. Ultimně určitě. Sentry, jako říká ti to něco? RP? Ne. Je to vlastně o tom, že ty hraješ opravdu tu postavu, tu jako kdybys to byl ty sám. Jo. Takže pokud třeba zabíš nějakýho moba a za tebou stojí člověk, tak a ty nevíš, že tam, takže ty ho nevidíš a nevíš, že tam je, jo, takže na něj jakoby nemůžeš nějak reagovat, když na tebe nepromluví, nebo přijde za tebe a ty nevíš, že tam je, musíš se jako na něj otočit a pak jako spolu nějakým způsobem komunikovat, nebo vidíš, co má na sobě, chápeš, takže prostě hraješ tu postavu opravdu, jako kdybys tam stál, vidíš to, co vidí ta postava těma jejíma očima a je to takový jako celkově brutálně pomalý ta hra, takže se snažíš zajímat o to, jestli se za tu postavu najíš, i když to třeba není potřeba, jo. Takže si uděláš v cookingu nějaký jídlo ve vovku a vůbec nepotřeš, ale dáš si to, protože hraješ ten roleplay. Nebo tě třeba zraněj a tak jako nevyskočíš hnedka na nohy a neběžíš, ale jak sedneš si, dáš si ty obvazy a chvíli počkáš a tak, nebo sedíte dokola u nějakého táboráku a mluvíte o tom, že třeba jo, půjdete někam na nějakou výpravu a zabijete toho hroznýho draka, tam bude poklad a vůbec se nepoužívají zkratky jako DPS a LOL a takový různý věci. Snažíš se ty postavy mluvit tak jako tím fantasy stylem a normální jako výrazy, žádný nic jako co by když si představíš toho orka, takže by mu řekli lol, takže by jako nevěděl, co to je za blbost lol, jako chápeš, takže se snaží jako mluvit. Třeba ty lidi, co hrajou, já nevím, v Ultimě, co hráli, tak tam na některých serverech byli taky orkové a různý tyhle ty jiný rasy nebo trpaslíci, tak ty lidi, když to hráli, tak psali do toho chatu stylem, jako si snažili psát, já nevím, třeba ork, jakože nebyl chytrej, tak já být silný, rozbít to, jdem teď a tak takovýmhle stylem třeba psali ty lidi a tak. Takže to je vžiješ to je se RP. Prostě do toho, že jo. Vžiješ se prostě do ty postavy, no. Tak jak říkal Zakat. Přesně tak, tak to by se dalo říct. V Diablu to úplně nevidíme reálně, ale to MMOčko tam by se to dalo považovat za tam máš další nějaký, směr. No, roleplay. Okay. Tak jdeme teda a půjdeme tak hodnocení. Co dělat ve hře, když máte úplně, ale opravdu úplně všechno, tak v čem teda hra je lepší? Tak já to vezmu teďka stručně. Za mě o trošku vítězí Vovko, protože tam ten přínos z těch vydělávaných peněz je takový hmatatelnější. Naopak v tom Diable je to náročnější, protože vám byste museli fakt prodat buď to real gold, jakoby goldy, buď to někam ven na stránky někomu, když budete farmit, nebo by vám musel fanou fakt jakoby hodně top item, což všichni víme, že v Diablu je skoro nereálně, aby se vám nějak slušně prodal, takže v tom jakoby vítězí lehoučce Vovko, protože tam máš jakoby fixně daný, že nafarmíš goldy a rovnou je prodáš a máš to prostě nějakou výhodu, abys mohl dál hrát zadarmo, což u Diabla jakoby hraje zadarmo pořád. Takže v tomhle ten obsah je o trošku lepší, když máš opravdu, ale opravdu všechno. Takže u mě MMOčko. Zakate? Tak u mě docela výrazně MMOčko, protože už jenom kvůli tomu, kdy si stoupnu do té krajiny a pozastavím se a podívám se na to okolí, na to prostředí a tak jako třeba si řeknu, jo, tak tady ten les, ten vypadá fakt dobře, to se mi v Diablu prostě nestane, že bych se jako prošel po fieldech jenom z toho, abych se kouknul, jak to tam vypadá. OK, a Riko? Tak za mě asi taky vlastně Vovko, protože vlastně tam máš opravdu víc jako možností, co máš jakoby dělat, no.
A já si myslím, jako, že nikdo z nás není takovej blázen, aby opravdu měl všechno. Takže za mě asi opravdu tady to vovko, protože kdybyste měl už teda opravdu, opravdu všechno, tak můžeš alespoň lehčeji prodávat vlastně tady ty goldy, i když musíme si i dávat bacha, je to vlastně na bán, jo. Takže kdo by to chtěl dělat, dávejte si bacha, někdo vás může naprášit a máte po ptákách. Mm-hmm. OK, tak jdeme na další bod a budeme se bavit o věcech. Top věci. V Diablu jsou většinou koupeny na AHčku, málo kdo má nějaký top item z dropu, takový lidi opravdu minimum. A naopak v MMOčka většinou ty top věci vám padnou v nějakým dungeonu nebo v raidu nebo něčem takovým. Sakate, co je pro tebe jakoby lepší varianta? No, pro mě je lepší varianta WoWku určitě, protože já snažím hrát bez aukce, bez prostě self-found, tak WoWko je mi tím bližší, tam si ty věci top nemůžu koupit, leda že bych se tak jako obešel tu hru trochu, nechal bych se s někým protáhnout tím dungeonem a oni by mi tu věc dali. Ale čistě, když to budu procházet tak, jak by to mělo, jak si vývojáři představovali, že ty lidi tu hru budou hrát, tak to WoWko je mi určitě bližší, no. Co jako za tebe? Všechno tak, koupit nebo všechno najít? Tak pochopitelně všechno má takový to svoje plus a minus. Kdybych si vzal Diablo, tam máš teda možnost auction house, dokonce máš i real money, takže máš tam trochu víc možností. Zase, že jo, hraješ tam sám, padne ti mempo s krytem, cashby pochopitelně, a máš vlastně jistotu, že je pouze vlastně tvoje, protože i když hraješ v koopu, tak vlastně každý vidí svůj loot, jenom co vlastně padlo jemu. Takže je to i taková trochu jakoby pojistka, pokud ti nějak třeba nespadne server, nebo ti třeba nějak nevypnou elektriku, tak opravdu si ho můžeš vzít a zjistíš, že je to dobrá věc, jo, super, nemusím si ho kupovat. Zase pak je tady druhá možnost vlastně za goldy. Já, abych se přiznal, něco teda koupenýho mám, něco mám i vykraftěný, protože to se prostě nedá, ale co mám koupenýho, tak je teda zbraň a offhand, protože prostě potřebuju tam trochu damage. Jinak všechno mám buď opravdu ten craft, anebo ten self-found, protože když máš pak damage a jedeš MP10, nefalem Valor 5, a jedeš klidně i sám, tak vlastně ono to pak padá, protože na MP10 máš šanci, je to myslím 100%, že když ta kreatura dropne nějaký item nebo goldy, tak vlastně ti dá ještě jednu věc navíc, která může být kterékoliv kvality. Zase, takže vlastně tady máš takovou možnost i volby. Ve WoWku je to řešený trošku jinak, kdysi se ty top itemy dali získat i za questy, to už se dneska nedělá, protože kdo by tady chtěl dělat týdny nějaký obrovský quest, jako nějaký obrovský prequest, takže se dají získat pouze v těch raidech. Raid je vlastně ta vlastně oblast pro těch 10 nebo 25 lidí, kde se musí opravdu porazit ten boss. Tam je vlastně výhoda, že je tam jakože vždycky získáte něco, co opravdu bude stát za to. I když třeba vám to jako nepadne z toho bose, takže to třeba padá z toho druhého, třetího, čtvrtého, ale je tam vlastně jistota toho fixního statu, co se tam vždycky objeví. Takže nemáte tam žádný random a je to prostě takový lepší a pochopitelně, když jako teda máte třeba iž i štěstí při tom rolování, abyste ho teda jako vyhráli vy a vy to zrovna vyhrajete a pak ho i získáte, tak vlastně si řeknete jo, super, je to epic, stojí mě to jako za to, no, třeba obětovat něco pro to. Takže tady bych se opravdu spíš přikláněl k tomu WoWku, protože to Diablo, dokud tam není ten loot 2.0,
který by tu hru teda měl opravdu trochu už teda opravit, teda itemy opravit konkrétně, že by se nám opravdu třeba na zbraních pro barba neměla objevovat třeba dexterita a tak, zaplať pán Bůh. Takže za mě tady vede opravdu spíš to vovko, no, teďka zatím. Tak asi takhle. No a jak tomu řeknu, to ještě něco málo, co se neřeklo. Teďka aktuálně by se měli hodnotit ten stav, jaký je, tak v Diablu to je všechno prakticky o AHčku, což je podle mě špatně, by to tak nemělo. Vyváře se to snaží odstranit, takže pokud by jsem si představil nějakou formu výsledku jako takovýho, tak tam bude hodně záležet na tom, co oni budou označovat po enchantu nebo po dropu jako self-found a co ne. Aby vlastně nedocházelo k tomu, že vám padnou prostě tři top kozovkách, nějaký top itemy a prostě vy si necháte dva na postavě, jeden prostě někomu dáte a takhle vlastně prostě by ty itemy se dostávaly do koloběhu a prostě všichni by měli jakoby nějaké top vybavení a to by se mi úplně nelíbilo, byl bych prostě rád, by některé ty věci, které fakt jako jsou hodně dobrý, by mohly padnout jenom vám a prostě by to byla taková ukázka toho, že buď to hodně hrajete, nebo máte třeba hodně velký štěstí, a nebo by to prostě ukázka toho, jak dobrý jste obchodní na aukci, jak je to teďka, což mi úplně nesedí, byť AHčko mám rád. To se mi třeba hodně líbí ve WoWku, že tam prostě si tu věc musíte nafarmit a na AHčku koupíte maximálně materiál nebo podobně, nebo občas nějakou dobrou věc a tam jakoby dá koupit, co zvané není loknutá na vaši postavu. Takže asi takhle k tomu a když teda půjdeme k tomu hodnocení, tak říkám, aukci mám hodně rád, ale vadí mi, že tam jde koupit všechno, to mi hodně vadí a pokud bych to měl hodnotit z pohledu budoucna, že budeme hodnotit i to, že do datadisku prostě přijde úprava dropu, přijde úprava vlastně lokování itemu na vaše postavy a podobně, tak hodně, byť jsem trošku skeptický po tom, co Blizzard kolikrát vyvádí, tak hodně věřím tomu, že to Diablo to pěkně nakopne a že tam ta variabilita bude dobrá, takže kdybych to mi hodnotil jakoby i z budoucího pohledu, tak budu hlasovat pro Diablo. Aktuálně je to jasné, aktuálně bych hlasoval pro WoWko, protože tam je to prostě vyvážený po těch letech, ale to 9 let versus rok a půl, takže tady si dovolím vzít do hodnocení i trošku spekulace, tak to bude vypadat a věřím tomu, že to Blizzard zvládne a že to Diablo bude tím patchem s lootem vyvážený a proto budu hlasovat teďka pro Diablo. Takže za mě Diablo, zakate? Tak za mě MMOčko neboli WoWko, protože Diablo ano má teprve tu šanci být na stejné úrovni, takže proto MMOčko. A Riko? Stejně asi jako zaklad, protože kdybych jakoby měl to brát jakoby teďka stav, který je, tak je to vlastně jasný, i když jakoby v tom Diablu vám to může padnout. Pochopitelně, šance tam je, ale opravdu to je 0,0 nic, takže za mě teďka opravdu vede to WoWko, kde opravdu je to všechno fixní a opravdu, když si já třeba obleču můj třeba šamanský set, tak vím, že je prostě suprovej a je to prostě top pro tu mou klasu, že jo. Ale já si myslím, že za takovej rok budu určitě asi dávat hlas tomu Diablu, ale pokud vlastně bych se měl teďka rozhodovat, teď přímo, tak vlastně asi to WoWko. Nebo asi určitě. Takže teďka říkám WoWko. OK, zapsáno. Tak pojďme na další věc. Něco, co je v MMOčkách pravidlo a v akčních RPGčkách to bylo jenom jednou jedinkrát. A jsou to eventové bonusy, svátky a k tomu vlastně nějaké bonusy s tím spojený a podobně. V zásadě v MMOčkách je to pravidlo, jsou tam nějaké daily questy, které by teda v nějaké podobě, ne přímo daily questu, ale těch Nephalem triálu a podobně by měly přijít i do Diabla. Ale v zásadě jakoby jediný aktuální, co byl, tak byl ten výroční bonus po vydání Diabla na boost experience a podobně. Jinak tam není vůbec nic, Diablo je fakt RPGčku a v MMOčku naopak je to pravidelně tam i kalendář prostě s různýma akcemi a podobně. Takže zakaté, tohle byla tvoje parketa. Tak já věřím, že jeden z těch důvodů, proč eventy nebo dá se říct eventy nebo ty svátky, nejsou zakomponovaný v Diablo 3, tak je nenarušit ten příběh, nenarušit tu atmosféru Diabla, kdy asi
asi úplně každý si tam nepředstavuje o velikonocích nějaký velikonoční zajíce a sbírat čokoládový vajíčka, který budou vypadávat z mobu, ale myslím, že tohle by mohl vyřešit docela ten adventure mod. Do toho adventure modu proč ne, že jo? Je to zvlášť, nemá to s příběhem nic společného, takže tam klidně by tyhle ty blbosti mohly být. A doufám, že to časem přijde ještě. Jinak, jak si říkal, Sentry v MMOčkách je to celkem jasná záležitost. Zase to naplňuje tu hru dalším obsahem, i když zase se trochu vracíme k tomu, jak jsme se bavili o tom, co dělat, když už má člověk všechno, i když máš tyhle ty eventy projetý, nafarmený, tyhle ty svátky všechny už znáš, tak stejně jako by každý je jednou za rok, takže si to třeba chceš projít znovu. Ve WoWku je takový docela zajímavý velikonoční achievement, kdy ty vlastně musíš 3 roky to hrát, to WoWko, aby si ho splnil, protože jsou tam za odměnu 3 různé pety a toho peta můžeš získat jenom jednoho za ten velikonoční event, takže musíš 3 roky po sobě hrát ten velikonoční event, aby si ten achievement splnil. Tak to je oproti třeba těm Diablo achievementům docela brutální rozdíl. No a svátky jako vůbec takový se mi líbí. Doufám, že teda v tom adventure modu to nějakým způsobem přijde. A docela tomu i věřím, že časem to bude, ta poptávka potom existuje, tak se necháme překvapit, no. Co k tomu máš, Jirko? Takže, jak už jsem říkal, Diablo není MMOčko, takže takový ty svátky by se tam asi dávaly těžko, i když teda pro většinu z nás by to bylo asi takové jakoby oživení, protože vidět třeba takového goblina s takovou čepičkou, který by třeba za sebou místo goldů nechával třeba dárky, jako máme v tom pony levelu, tak si myslím, že by to bylo jako super, ale zase jakoby si říkám, je to RPGčko, není to online hra, takže mě jakoby to tam zase až tak jakoby nechybí a spíše bych to dával tady jako do her, jako je to WoWko a tak, protože si myslím, jako že Diablo opravdu bylo uděláno na takovýto mlácení, že jo, a tady ten oddych, že jo, aby jsme si k tomu sedli, někoho tady zabili a aby jsme u toho jako relaxovali, že jo, aby jsme u toho třeba ani nemuseli moc jako myslet. Neříkám, že by to byl blbej nápad vrazit tam třeba Vánoce, jo? Že by ty akty byly třeba, že by tam to byl sníh, nebo třeba, že by v těch městech byly stromečky. Proč ne? Bylo by to hezký, ale v tom Diablu si myslím, že by to vypadalo tak jako nějak divně. Jo? To je takový jakoby můj názor. Tak já k tomu ještě se takovou drobnost dodám. Osobně proti svátkům a eventům nic nemám. Ten bonus na výročí nebyl vůbec špatný, dojezkl jsem si výče na 100, proč ne? Ale celkově jakoby to není věc, kterou by v té hře vyžadoval. Určitě do Diabla by se nehodili kulíšky a velikonoční vajíčka a podobné věci, s tím s klukama absolutně souhlasím. Zase na druhou stranu jakoby nějaký náhodnější dungeony ve stylu, že prostě jakoby každý den nebo v jednou týdně prostě tam budeš mít nějaký quest, který tě NPCčko ve městě a prostě, že budeš vybít nějaký dungeon, aha, teď se objevily prostě nějaký z opožděné jednotky, nevím, z balové armády nebo co takového, to by tam rozhodně být mohlo jenom bez těch čepiček, to by se tam fakt jakoby nehodilo. A věřím tomu, že něco takového v tom adventure mode říkal zakat bude. Nebo že třeba, že by se ti místo health globu ukázala třeba čokoládová kulička, že jo? Taky no, by to nemuselo být špatný. To by jsem tam právě třeba do Diabla vůbec jakoby nechtěl. To ne, prostě vůbec nenarušovat ten vizuální styl jakoby Diabla jako takovýho. To, co se hodí v těch MMOček, kde to je prostě daný, že tam toho máš strašně moc a to Diablo, tam by se to nehodilo. Tam by se hodilo něco prostě v tom stylu, že tam budeš mít postavu, která jak se dá ti prostě quest a budeš vybít prostě nějaký dungeon, který tam bude spamovat jenom ten daný, jenom tu danou dobu toho questu. Přesně tak, nějakoby content. Takže za mě takhle, teďka rovno to i ohodnotím, pak se tam i kluků, osobně svátky eventy pro mě to jakoby není nic světoborného, co jakoby v té hře potřeboval, chtěl, samozřejmě by to šlo o tom jakoby, stylu, jak jsem zmiňoval, by to tam být mohlo, ale celkově je mi to jedno, takže tady hlasuju prostě pro akční RPGčko a
Tam je Diablo prostě jasný vítěz. Tak a te? Tak já svátky bych tam klidně bral, vůbec by mi to nevadilo a myslím, že by šli vytvořit nějaký temný varianty, třeba nějaký zombie králíci, nemusel by tam být čokoláda, ale nějaký zombie králíci, Oktoberfest, tak by tam tekla krev místo piva, takový různý varianty, kdy to zhnusnit, udělat to temný a takový drsný na každou tu variantu a tak pak by to myslím ani nenarušovalo a v tom adventure modu určitě si to dovedu představit do kampaně, rozhodně ne. Takže, kde je vítěz? Svátky. Svátky, takže MMOčko. Takže ano. OK. No, nebo MMOčko. Ariko? Tak, že jaký je můj názor? Určitě by se to do toho Diabla nějak dalo dát. Neříkám, že ne, i když podle mě by to vypadalo opravdu tak nějak jako divně, protože opravdu je to hra, kde máte třeba nabušenýho Barbara, který má prostě zabíjet zombíky, že jo, takže opravdu už to má takovej ten svůj režim. Takže i když jako teda bych to opravdu třeba uvítal, tak jako by spíš teďka víc převažuje to ne, takže taky jsem spíš pro, jako, že se to spíš hodí do těch MMO her, jako je Vovko, protože tam je na to aj vlastně prostor, že jo, takže taky to máš kam dát, že jo, přece jenom to Diablo má pár malinkých aktů a ještě menších území, tak tam jakoby není kam jakoby to dát, že jo. Přece jenom to Vovko má obrovský území, takže můžeš to dát opravdu kam chceš. Takže za mě spíš tyhle ty, ježiš, jak jsi říkal, eventy jo, ale spíš do toho Vovka než do toho Diabla. Takže hlasuješ pro Vovko? Ano, spíš ano. Spíš ano. Že Vovko. OK, no a mám tady poslední takový podtéma a to je používání addonů, což je taková deviza MMOček, že si to můžete přeskládat úplně jak chcete. Naopak versus neexistující addony do Diabla, ať už jedna z toho důvodu, že nejsou povolený a jedna z toho důvodu, jakože kdo by si chtěl přeskládávat 6 skillů a 2 kolečka, modrý a červený, ale proč ne? Je to každý má nějaký přístup k tomu, každý tu hru hraje jinak. Když já to dnesky zazpomínám na, někde jsem to myslím slyšel, myslím nějakým starým podcastu, že ze začátku vycházely hry v tom stylu, že prostě nám vyváři přesně dali, jak bude vypadat prostě herní design, kde co bude, aby se prostě museli přizpůsobit. A právě po tom, co Vovko zavedlo addony, tak všichni po nich strašně brečou a hrozně je chtějí. A v zásadě jakoby možná u některé her jsou potřebné, že to tu hru trošku ulehčí, že ty vyváři to úplně nevychytali, ale myslím si, že úplně ve většině her potřeby nejsou. Je to spíš taková devíza těch MMOček, že tam se to jakoby zavedlo. Takže v tomhle tom, myslím, bude kovaný asi Zakat, protože tohle byl jeho příspěvek do našeho podcastu, takže Zakatku. Takže Donny, v Diablu tam si to úplně nedovedu představit, myslím, že to taky není právě moc potřeba, kdyby existoval nějaký DPS addon, tak už mám každý druhý kick z publiku, takže ten damage není úplně ideální, takže jsem občas rád, že to není vidět. A ta parta to i tak nějak dá, takže tam spíš se snažím trošku to supportit těma podpůrnýma skillama. No, ve Vovku nebo obecně ve MMOčkách asi se přiblížím k tomu Vovku, tam jsem hodně addony používal. Je to skoro říct v některých případech nutnost. Já si nedovedu představit, možná mě pak kluci opravěj, nedovedu si představit hrát healera, bejt na rajdu a nemít addon. Je s tím, co ta hra základní nabízí. To asi by se z toho člověk zbláznil. Vůbec si nedovedu představit v tom bordelu tam jako naklikávat a kástit nějaký healy. Takže healbota ten třeba myslíš? No, třeba healbot. Myslím prostě addony, no. Healbot, teď ještě jedno tam bylo, nevím, jak se přesně jmenuje. Ještě je tam jeden, jak se jmenuje. No, to není důležité, no, tam prostě healovací addony. Tak to je třeba věc, kterou si jakoby úplně nedovedu představit. Zase další věc, DPS meter, Diablo, samozřejmě, kick by byl hned k Sparty, tam jako to nechci. Ale v tom World of Warcraft tam jako to má svý opodstatnění určitě. A samozřejmě tam spousta prostoru pro to nějakým způsobem zvyšovat si e-penis, ale je to hlavně kvůli tomu, že parta, která progresuje ten dungeon nebo toho raidovního bose, tak potřebuje tam schopný ty lidi, potřebuje tu partu nějak postavit, potřebuje mít určitý damage, určitý číslo damage minimální, aby to vůbec byli schopní zabít, jinak se tam můžou trápit 4 hodiny a prostě to nedají, takže tam můžou vidět, jestli já nevím, jeden nebo dva lidi, který jsou hodně pod průměrem, tak je nějakým způsobem
jim třeba poradit něco, aby to zlepšili, aby věděli, co mají dělat, anebo při krajním případě je vyměnit, protože jinak by se ta celá gilda neposunula dál vůbec. Takže tam to má určitě svoje opodstatnění. Do Diabla asi s tím nechodit, jako tam není, nevidím důvod ani v budou, ani ty v tom, když pohlídneme na ty budoucí změny, které přijdou, nebo by měly přijít, tak furt to nedává pro mě nějaký smysl, aby tam existovaly addony. Možná tak nějaký malý posunutí něčeho, co si na obrazovce, co já osobně třeba nepoužívám, ale nějaká poptávka nejspíš potom existuje. A v tom WoWku, tak tam to k tomu patří, i když to v některých směrech už přesahuje hodně toho, tu míru toho tý potřeby, nebo toho, jak by to mělo asi vypadat. Já viděl jsem print screeny, kdy půl obrazovky byla totálně zapatlaná různýma tabulkama a grafama, a to už mi přišlo trochu dost brutální. A pak taky addony, co se týkají aukčního domu ve WoWku, tak umějí, já jsem je moc nepoužíval, nebo něco jsem asi chvíli vyzkoušel, už se to nepamatuju, nějak jsem na to nehrál, tak vím, že jsou tam různé vychytávky, které hodně pomáhají orientovat se na tom aukčním domu, ať už tolik, za kolik máte prodávat, kdy máte prodávat, kdy máte nakupovat. A to mi přijde trochu škoda, protože to zabíjí ten skill toho hráče, který si dokáže ten chod nebo tu ekonomiku v tom MMOčku naučit a naskillovat se na to, že ví sám intuitivně kdy, co má dělat, a už to má nakoukaný, loguje se kvůli tomu, já nevím, třeba ve 3 ráno na chvíli, aby to zkontroloval. Tak tady ty addony trochu potírají a zpřístupňují to, dejme tomu newbům, nebo někomu, kdo k tomu přišel jak slepým kouslím. Takže addony ano, ale do jisté míry, a v Diablu vůbec. A Riko, ty k tomu máš co? Jo, jasně, že mám. Takže addony. Addony je takové trochu větší téma. Já je teda používám taky, ale pouze pár, ale musím říct, jakože spíš jsem proti tomu, protože nějaký ten addon vám opravdu dokáže pomoct tak, že nemusíte skoro nic dělat. I když Zakat už říkal, že dneska, když se healuje, tak vlastně já mám taky healbota a ještě mám na dispelování. To je vlastně odstraňování nějakých třeba škodlivých účinků z hráčů, tak vlastně dneska už si bez jako tohodle nedokážu ani představit vlastně tenhle ten raid, protože Blizzard od vlastně vydání třeba toho WoWka nijak nezměnil vlastně vaše újíčko, jo, třeba ten hotbar. Takže když jsem já ještě začínal, tak vlastně jsem dělal resto šamana a měl jsem 4 healy. Pardon, 3. Měl jsem Blessed Healing Wave a Chain Heal. A jeden healovací totem, jo, dobře. A měl jsem ještě něco pro raid, a to se jmenovalo Manatite totem, kdy jsem všem doplňoval manu. Samozřejmě čas se trošku posunul. Kouzel přibývalo, že jo, takže vlastně teďka mám snad 5x víc healovacích spelů než to kdysi. Taky mám třeba i CDčka, které se prostě musí odpalovat, takže prostě potřebujete to vlastně vidět, kdo co vlastně odpálil, a musíte třeba i říct, jo, jako super, ty to máš připravený, hodíš to tam, jo, prostě musíte mít i nějaký přehled. Zakat i říkal něco o DPS checku, myslím si, že to je hodně teďka třeba potřebný, protože opravdu, když se jde nějaký ten progres bosse a vy chcípete na Enrage, což je de facto Berserk, něco jak bylo v Diablo 3 u těch elitech, takový to end time nebo nic takového, že vás jako prostě zabijou hned. Taky to byl Enrage. Taky to byl Enrage. Taky vlastně to byl Enrage, tak vlastně podle toho se dá zjistit, kdo tam nemá co dělat, že jo. Takže když tam všichni točíme DPS půl mega a Zakat třeba jenom 100 tisíc, takže ho asi vyhodijou. Lolově prej já. No tak sorry, no tak to byl takový příklad. Takže jakoby Addony vám
dokážou jakoby ulehčit trošku to hraní, třeba, že si to i poskládáte podle sebe, ale já třeba osobně nemám rád, říkal to i Zakat, kdy opravdu máte půlku obrazovky zasekanou nějakýma těma tabulkama, informace, kde je co, proč, jak, kdy, proč a za kolik. To si myslím, jako, že je taková už zbytečnost a radši mám opravdu takový ty addony, které vám třeba jenom změní třeba ujíčko, jo, což je vlastně to, co vidíte, ten váš interface. Jo. Nepoužívám třeba to na tu aukci, protože pro mě to je zbytečný, protože vlastně nefarmím nic, skoro ani neprodávám, když už tak jenom občas. A osobně si myslím, jako, že prostě je lepší, když vlastně máte čisto na tom monitoru, takže vlastně i vidíte víc a navíc addony vám, pokud teda máte slabší počítač, tak vám vlastně zatěžují jakoby tu hru, že jo? Protože je to něco nového, co je v té hře a nedělal to třeba ten Blizzard, že jo? Dělal to někdo jiný, takže se tam pak i můžou objevit třeba pády hry, lagování ty hry, disconnecty, nějaký třeba errorový hlášky, což vám třeba může i kolikrát způsobit vibe. Už se nám to stalo, že náš healer tam měl dát nějaký healovací cooldown, jenomže bohužel jemu spadla hra díky tomuhle tomu a díky tomu jsme de facto cípli. Takže za mě addony klidně bych je dovolil, ale od až pod. A pokud bych se měl vlastně dívat na to Diablo, tak vlastně tam jakoby není co tam jako měnit. Možná jenom to ujíčko si ho třeba trochu upravit, něco třeba jako má Minecraft a ten pack, jak se mu říká, texture pack do Minecraftu. Jo, texture pack. Jo. No, takže udělat třeba něco takového, že by to prostě mělo pouze jiný jako zobrazení, ale osobně si myslím, že do Diabla addony bych asi nepoužil. Já jsem hele s tím to spokojený. Tak jak to je? Dobře, no a teďka tomu trošku přehodím něco málo do mlýna. Já, kluci, vesměs říkám si to nejpodstatnější. Celkově toto je věc, která se bude hodně těžko srovnávat, protože v zásadě Vovko to vyžaduje vesměs u některých věcí, protože je tam toho fakt jakoby mraky a potřebujete to používat hodně, není tam šest skillů. Souhlasím. Takže tam je to něco jináčo než v Diablu, ale celkově bych měl jakoby hodnotit to, jestli jsem jakoby pro ty addony, aby byly. Nebo takhle, jakoby celkově jsem rád, že se tam dají používat, nebo že bych je rád používal, nebo nepoužíval. Já jsem spíš proto, že mi ten byl nastavený tak, abych prostě ideálně mačkal jedno, maximálně dvě tlačítka. Takže u Vovka tomu pomáhají addony, u Diabla tomu jde udělat jakoby na tom stylu celý build. A to je to hraní potom jednodušší, je takový víc akční. Ale osobně spíš preferuju tu variantu bez addonů, protože když už ho tam jakoby dáte, tam může to padat, může to dělat různé plechy a podobně a hlavně jsou s ním prostě další práce navíc. Když to jde udělat bez toho, bylo by to lepší a v Diablu to prostě bez toho jde, že si uděláte fakt jakoby jednoduchý build, který je extrémně účinný a funguje vám to. Takže před rovnou k hodnocení za mě v tomhle tom vyhrává Diablo, protože prostě radši bez addonu, když by to šlo. Samozřejmě pokud to v té hře jakoby nejde, tak se nedá nic dělat, ale jsem proto nemít. Takže Diablo. Riko? Takže tohle je taky hodně prostě těžká volba, protože vlastně porovnáváme hru, která je tady roka půl a hru, která je tady skoro 10 let, která to vlastně už vlastně i vyžaduje. Ale všechno má takový to svoje plus i minus, vlastně teďka jsme je tady řekli. Takže kdybych to měl říct já, tak vlastně já bych byl rád, kdyby se vlastně opravdu teda hrálo bez těch addonů. A ono to aj jde, pochopitelně. Ale za mě spíš jakoby vyhrává tady to Vovko s těma addonama, ale musí to být pouze do nějaké té určité míry, kdy prostě už to opravdu jinak nejde, jo, třeba ten healbot anebo ten grid, jo, což jsou vlastně healovací addony, bez vlastně kterých to dneska už opravdu, ono to sice jde, ale
on vlastně to hodně ulehčí, že jo? Nemusíte si nic targetovat a dnešní i progres a i ti bossové, oni to i vyžadují. Jo, že jo, třeba DBM, což je Deadly Boss Mod, který vás třeba upozorní, něco se prostě bude dít u ní. Jo, takže já si myslím, že ano, proč, že sice je to takový ulehčení hry, ale dneska už se to prostě i vyžaduje a už jako by to je i v té hře udělaný. I když nemáte tady ty addony, tak vlastně už i ta hra vás jakoby varuje, pozor, uhni, jo. Ale pokud byste to chtěli mít trochu jakoby lepší, tak za mě spíš addony ano, ale pouze do nějaké té určité míry. Takže jakoby ano a hlasuju spíš pro to Vovko. OK, a zakatám to uzavře. Tak myslím, že základní hra už by měla nabízet všechno, co ten hráč potřebuje k tomu nějakému normální hraní, aby nemusel hledat na stránkách nějaký addony. Například v Riftu, tak jedno MMOčko, tak tam dokonce se přes addony kradly účty, takže to je hodně jako takový fail. A lidi to stejně potom občas sáhli, protože ta hra prostě, jak byla postavená, tak abyste šli nějaký raid nebo tak, tak jste nepotřebovali ten addon vyloženě, ale skoro i někdy, jo, skoro jste ho někdy potřebovali, takže to je špatně, mělo by to být udělané tak, ano, aby to bylo těžký, ale abyste nemuseli mít ty addony, což v tom WoWku ten healer to zrovna je, docela si myslím znát. Takový ty, už Riko už na to narazil, takový ty addony, co to jsou implementovaný, uhni, nebo jdi doprava, nebo tady spadne podlaha, tak to je zase už trochu, to už je zase, to je za tý za špatný konec podle mě tím hráčem, protože no to je jako, že tak jako si seš takovej noob prostě, ten hráč je takovej noob, že jako nedokážeš, když stojíš v desecratoru třeba, tak kdyby ti v Diablo psalo červeným nápisem přes celou obrazovku, stojíš v desecratoru, zabíjí tě to, uhni, tyve, za 3 vteřiny tě to zabije, než neutečeš. Tak asi a zvuk úplně, ještě tam akorát, že no, tak úplně jako nevidím jako něco, co by tam mělo být, nebo no nevím, jestli by to tam úplně mělo být takhle, ale nějaký ty addony, to DPS, ten healování, tak nějakou interní blizzardovskou variantu, nenásilnou, aby to prostě šlo dohrát ten raid, tak to ano, ale jsem rád, že to v Diablu funguje bez toho, takže radši, když to jde, tak ať to je tak v Diablu, takže Diablo. Tak, dámy a pánové, co jste vydrželi až do konce, tak my jsme taky na konci. Vyšlo nám tady krásné hodnocení, takže já to uzavřu, pak poprosím kluka, aby se rozloučili. Tak, uzavřu to s tím. Zhruba do nějakých 60% to bylo absolutně vyrovnaný a pak ty poslední body to strhly na stranu vítěze. A vítězem o 5 bodů se stává MMOčko versus protiakčnímu RPGčku, konkrétně 22 ku 17 hlasům, což není až tak velký rozdíl a většinou to rozhodly takové ty věci, co jsou, by se dalo říct, devizou té MMO části. Takže celkově pro vás to zpívalo jakoby na zhodnocení a na tom, abyste se zorientovali, co se děje kolem vás, pokud jste někdy MMOčko nehráli, nebo naopak, pokud jste ho třeba hráli, tak jste rozhodně zavzpomínali, protože kluci tady měli spoustu dobrých vzpomínek, to, co kdy bylo, co se dělalo a podobně. A nám už tady nezbývá, než se rozloučit, popřávám vám krásný zbytek večera a těšit se na slyšenou u dalšího podcastu nebo SLK. Takže to vezmeme od našeho hosta Riko. Čau lidi a mějte se. OK, za Katku. Tak mějte se všichni hezky, určitě nám napište, co se vám na dnešním dílu líbilo nebo nelíbilo a taky nám můžete určitě napsat, jak to vidíte vy, tuhle tu problematiku, v čem se přikláníte k MMOčku, v čem se přikláníte spíš k akčnímu RPGčku, můžete na nějaký konkrétní případy nějakých her, takže nám určitě napište a mějte se ještě jednou, díky, čus. OK, a za mě teda ještě nezbývá než říct, že jsme portál d3pedie.cz a všechny informace o Diablu prakticky okamžitě máte na těchto stránkách, tak snad za náma choďte a tím se s vámi loučím. Já jsem Sentry a mějte se. Čau.